Takže lidi, podíváme se na Barrandov TV, na pana Soukupa, u kterého byl na návštěvě pan Babiš. Je to pořad, tuším, se jmenuje Arena a snad se vám to bude líbit. Takže dáme si znělku a jdeme na to. Jsem to nikdy neviděl, tu znělku, teda jako brutální, to. Nejkomplexnější struktury, které známe, zatěžují nás silnými, komplikovanými a často protichůdnými touhami. Hele, já to přijdu na toho Babiše, ne, jako asi. To ní nechce. I naše zájmy je Evropské, ale... Tak. Děkuji vám, že jste přišel do Areny. Žaduje to... Vzal si složku. ...trochu odvahy. Víte, co se o naší televizi povídá, že jsme neobjektivní a tak dále. Doufám, že si to nemyslíte. Dobrý večer všem, děkuji za pozvání, no já to moc nesleduju, ale rád se něco dozvím. Jestli jsme tady objektivní. Ne, tak... To je teď na vás, jsme přímém přenosu diváků. Mimochodem, stlum se nebo dej Soukupa trošku nahlas, OK. Mimochodem, nevím, jestli jste to všimli, ale ten Babiš mu neřekl, že je objektivní, jo? To se mně trošku líbí. Si určitě udělají názor o tom, jestli jsme objektivní nebo neobjektivní sami a také si samozřejmě udělají názor na vaše odpovědi. Pane Babiši, já jsem na začátku mluvil o touhách. Po čem ve skutečnosti toužíte? Je po Vánocích. Je něco, co může dostat muž, který už všechno má? Tak s těmi touhami je to tak, že vlastně celý život člověk mění ty touhy a s věkem se mění, takže vždycky, když si něco splní, tak potom asi mají tu jinou touhu. No já po čem toužím? No já jsem si to splnil teďka přes Vánoce, že jsem spál bez budíku, jako velká věc pro mě. Zítra mimochodem začíná vláda 6.30, tak nevím, kdy skončíme, ale zítra určitě budu zase stávat asi... Psali v 11.07, no. No a já toužím po takových jednoduchých věcech, no. Jako být s rodinou, být s dětma, s vnučkama, a mít chvilku klidu, vypnutý mobil, to se nedaří. A je něco, co může dát muž, který může dát úplně všechno? Vy si můžete pořídit všechno. Já myslím, pane Soukupe, vy to přeháníte, ale není to tak, jako nesmíte číst všechny ty různé pitomé řečičky. Já jsem jenom četl seznam nejbohatších lidí v zemi. Ne, to právě ty nesmysly, já vím, že ten Forbes to tam píše, ale lidi mají pocit. Jo, já jsem měl nějakou firmu, tu jsem musel dát do svěřeneckého fondu a já... Já jsem měl nějakou firmu, jako nevím přesně, jak se jmenovala, jo, nějakou firmu. No, kdybych ji prodal, tak bych měl asi ty miliardy, ale není to tak. A já si myslím, že jsem se ani moc nezměnil, že jsem stále při zemi, že nemám ani letadlo, ani loď, ani nejsem nějaký, bych dával na obdiv něco. Možná samozřejmě si můžu dovolit věci, ale já jsem na tu firmu de facto zapomněl, 2014 a teďka. Mimochodem můj dědeček z máminy strany, který byl krejčí, pracoval ve výzkumném ústavu oděvního průmyslu a tak, tak by řekl, že to sako má špatně vyželený, jo? Ale jenom tak jako jo. Dělám tu politiku, takže mám jiné výzvy.
Já ještě mám jednu takovou lehčí otázku, než přejdeme k vážnějším tématům. Vy jste řekl, že jste za, myslím, týden vyřídil více telefonátů než premiér Sobotka za 4 roky. Ne, jak jste to stihl? To si nepamatuju, že by jsem to řekl, ale je pravda, ne, že... Ne, to psali Hospodářské noviny, ale... Ne, ježišmarja, tak to ne, to ne, nebylo tak, ale je pravda, že já jsem přesvědčil pana prezidenta, aby jmenoval naši vládu už 13. prosince a už 14. prosince jsem chtěl jít na tu Evropskou radu, abych teda nějakým způsobem podstatně aktivněji prosazoval ty naše zájmy Evropské unii, protože je to důležité. Kdo vám nejčastěji volá? Ne, tak já jsem většinou. Ale Soukupe, nemohl by se zeptat, jako co na té Evropské radě jako teda prosadil, proto jsem se pořád nedozvěděl. Tyba, to furt nevím, proč tam tak narychlo musel a co tam jako zvládl, co dokázal. Většinou volal, mě volala paní Merklová ještě předtím, než jsem tam jako přišel, ale já jsem volal rakouskému premiérovi dvakrát, polskému, volal jsem bulharskému, izraelský premiér mi volal, psal jsem si s lucemburským premiérem, s estonským, tak jako ta Evropská unie je důležitá pro nás, aby jsme konečně vysvětlili tím některým politikům, že kvóty jsou nepřijatelné, že kvóty rozdělují Evropu a že jsou neefektivní a i ta žaloba je nepřijatelná. To si myslím, že je hlavní cíl, aby jsme vlastně zamezili tomu, aby nás zase někdo přehlasoval. Kdo vám nejčastěji volá? Ne, tak to není, že mě volí. Já jsem aktivní. Já například teďka jsem volal, Bulhar, prosím? Mě třeba volá nejčastěji Kateřina. Kateřina, jo. Moje Kateřina. Jo, dobře, no tak ne. Já jinak netelefonuji, já SMS-kuju, jo, protože když s někým telefonuju, tak většinou ty lidi mluví dlouho a já nemám čas, takže já to pálím. SMSky začíná v 5 ráno, končím v 1 v noci a oni potom se probudí, tak reagují někteří. No a takže já moc netelefonuju, to jako no, telefonu výnimočně. Tak. Takže, ale teďka telefonuju. Vyčítají návodné otázky, já jsem chtěl slyšet, že vaše žena. Moje paní mi netelefonuje, no. Dobře. Ne, ale já telefonuji. Pane Babiši, zítra vás čeká velký den. Ale s dětmi si telefonu, dneska jsme si volali. No. Zítra vás čeká velký den. Ale to je důležitá ta Evropa, jo. Já teďka... Tomu dojde, k Evropě dojde. Ne, já bych to dořekl, to je strašně důležitý pro lidi, protože my musíme prosadit, aby nám někdo nediktoval z Evropy ty věci, které... Ano, a my to můžeme prosadit. A já teďka letím za bulharským premiérem. Oni mají předsednictví. Potom má předsednictví Rakousko od 1.7. A letím po delším času, budu na Světovým ekonomickém foru v Davosu, kde je největší koncentrace politiků celého světa. Naposledy tam byl pan Klaus. Digiter napsal, někdo bude spát na gauči. Jako myslíš ta jeho? No tam možná spíte. Nevím, jestli to bylo v roli prezidenta nebo předsedy vlády, ale za vládu tam nikdo nebyl a tam vlastně můžete potkat strašně moc premiérů z celého světa, nejenom z Evropské unie, a já myslím, že to je skvělé, že vlastně tam šetříte čas a můžete s nimi... Se moc netelefonujete, ale hodně SMSkujete a teda hodně budete jezdit teď. Což je asi dobře. Určitě, po Evropě. Zítra pojďme k tématu, které teď všechny zajímá. Zítra vás čeká velký den, hlasování o důvěře vlády. Tak velký den to asi nebude, nevím. Ono to tedy moc nevypadá, protože já jsem zaregistroval, že většina těch stran jaksi vás podpořit nechce, vyjma komunistů, kteří řekli, že si to nějak dovedou představit, ale myslím, že dneska Hele, to je záznam Faxi 007, pouštění televizních záznamů bez autorských práv na Twitchi zakázáno. To je veřejný z YouTube, jo? Polené taky si vydali vyhlášení, prohlášení, že to moc nevidí. Jak to vidíte zítra? Vsadil byste No tak si... já to nevidím, no. Jako, my jsme se snažili, ale oni nás tak kategoricky odmítli, kromě komunistů, ty nám dali vlastně na papír, jaké programové změny by si přáli. No a teďka jsem viděl, měli vlastně kongres Piráti, tak jsem četl, tam je teďka nová Pirátka, místopředsedkyně. No a četl jsem v iDNES, že říkala, že se málo snažím, tak jsem mi psal v neděli SMS-ku, že teda kolegové Bartoš a Michálek nechtějí vůbec debatovat, tak jestli ona by chtěla, ale nechce taky. Takže... Určitě jsi si připravil pro poslance řeč, kterým je chcete přesvědčit. No ještě ne, to bych... Zkuste si to na nečisto, aspoň ty hlavní... Kaspere, 771, opravdu? Vážně? To jsem nevěděl.
hospody. Čím je chcete přesvědčit, abyste tu důvěru dostal? No tak já samozřejmě chceme přesvědčit naším programem. Jo, to znamená, že našem programu jsou určitě, že my chceme speciálně se věnovat seniorům. Jo, my chceme udělat skutečně tu důchodovou reformu, to znamená, chceme navýšit základní výměru důchodu, chceme, aby se to navýšilo pro všechny stejně, chceme zřídit takový národní důchodový úřad, chceme oddělit konečně důchody od rozpočtu. Poprvé v tomhle roce budeme mít přebytkový rozpočet, výnosy a výdaje důchodu. Poprvé za mnoho let, v roce 2017 nebo 2018, bude důchodový účet přebytku, to vypadá. 18, ano. No, 3,8 miliardy asi. No. 3,8 no. 8 miliardy. Ale ty důchody jsou strašně nízké. Průměrný důchod je 12 298 korun, což tedy těsně přelezlo minimální mzdu. Ale to je průměrný důchod. No. To znamená, že když vemu, že 60% příjemců mzdy nedosáhne na průměrnou mzdu, tak velké procento důchodců na ten průměrný důchod nedosáhne. A pohybují se důchody pod 10 tisíci korunami. Ale to není jako průměrná mzda je dneska 30 tisíc a průměrná mzda ve státní správě. Já jsem jenom řekl, že více než 60% lidí na tu průměrnou mzdu nedosáhne. Předpokládejme, že mnoho důchodců nedosáhne na průměrný důchod, který je 12 298 korun. Milion. Jako hashtag matematurita, jako fakt dobrý, ty vole. Jako prostě fakt dobrý, jako fakt dobrý, jako, jo? Mnoho důchodců, 60% pracujících nedosáhne na průměrnou mzdu, jo? A i mnoho důchodců nedosáhne na průměrný důchod, jako, OK, dobře. 296 tisíc důchodců je do toho průměru. Jak s tím ty lidé mají vyžít? No tak to já říkám, že je to nízké a že to musíme dramaticky navýšit. Takže my speciálně budeme mít pro důchodce ten program. To znamená, že jednorázově navýšíme. Pokud by se to byli stihli minulý rok, tak by byli dostali všichni 450 korun, všichni stejně. Ano. A my určitě navýšíme tu výměru a plus ještě chceme navyšovat víc, protože skutečně ty důchody jsou problém. Proto jsme teďka i přišli a navrhujeme, aby důchodci mohli jezdit vlastně na železnici 65 plus vlastně na základě nějaké průkazky, kterou si koupí za nějaký paušál. Pane, ano, takže snižujeme, taky tam máme vlastně důchodce, který mají víc než 85 let, dostanou 1000 korun měsíčně, takže chceme řešit jejich bydlení, protože důchodce za 12 tisíc. Hele, mikrotiku, proč nevytáhl medián? Průměrný důchod je nic neříkající číslo, no. Hele, kdyby vytáhl medián, tak lidi jako vypínají obraz jako televize, chápeš, jo? Takže to nemůžeš do toho dávat takový jako složitý věci, jo? To je jako, že 50% lidí má podprůměrný intelekt. Asi tak, jo? Tisíc, když zaplatí Bakalovi nájem za byty, za OKD, 8 tisíc, koupí si léky, no tak kolik no, mu právě, toho zůstane? Tak umře hlady. No, a no, tak právě. Ke zvyšování důchodu potřebujete no? Parlament? Prosím? Potřebujete parlament ke zvyšování důchodu? Určitě. Ale k tomu jízdnému parlament nepotřebujeme, to je vyhláška ministerstva dopravy, takže to můžeme řešit. Myslím, že důchody se zvyšují nařízením vlády, ne? Ne. Tam už je systém, ale samozřejmě to je v rámci jako rozpočtu, to je součást rozpočtu. Ale a to je hlavní položka rozpočtu. Když jsme u těch důchodů, a už pojďme dál, já jsem si přečetl, že jste v listopadu šel do důchodu. Jaký máte důchod? Já jsem se to dozvěděl z Blesku, mi psali, že... Mimochodem, jenom taková poznámka. Jako ano, určitě souhlasím s tím, že důchody by měly být nějak fixně navázány na třeba vývoj průměrné mzdy. Jo, prostě nebo na nějaký jasný ukazatel, který statistický úřad zveřejňuje, dokáže ho počítat a k němu by měl být navázán nějaký prostě důchod a o tady tohle by se to mělo zvyšovat. To jako asi, jo, řekněme si, kolik to je, nevím, jo, jestli prostě průměrný důchod by měl být stejný jako průměrná mzda, nevím, jo, jako fakt nevím,
ale ano, mělo by se to zvyšovat. Ale tady takový jako dárečky ve stylu 450 korun a tak, jako nevím. Protože když se daří té společnosti, tak by se mělo víc dařit, měli by mít i ti důchodci větší příjmy. To jako v každém případě. Ale zase jako na druhou stranu spořte si na stáří, protože tady tohle Ponziho schéma nevydrží dlouho. Já jsem to na tom Blesku četl. Ale vážně. Já jsem si původně myslel, že důchod, že nárok mám až 2. ledna, a oni mi napsali, že už 2. listopadu. No. Takže teďka... No, ale ještě... víte, já tomu Blesku většinou věřím víc než těm Hospodářským novinám, tak jsem... No to je jednoznačně. Tak jsem... Adolfoune, promiň, on se bavil o tom, že by všem fixně dal 450 korun. To není plošná valorizace. Plošná valorizace by bylo, kdyby v průměru dostali 450 korun. Jo, pokud dáš fixně to, co chtěl dát, 450 korun, tak to je prostě dárek. To je dárek, který má ty důchodce koupit. Jo, Adolfoune, jako, a teďka já vůbec neříkám o tom, že kdyby průměrně, jo, což znamená, že ten, kdo má nejnižší důchod, dostane 100, ten, kdo má nejvyšší důchod, dostane třeba litr přidaný, jo. Chápeme se, on to fixně chtěl dát každému 450 korun. Bral to, že to je asi pravda. A kolik máte teda důchod? No nemám, protože já jsem začal platit daně v Čechách od roku 1996 a předtím jsem platil na Slovensku, takže já teďka čekám, že mi to napíšou ze Slovenska a potom požádám tady a potom uvidím, něco mi daj. No jak se. No, tedy jak, no, no ne, ale já určitě ten důchod určitě budu posílat. A pojďme zpátky k té důvěře. No. Máte nějak předjednanou tu důvěru? Máte to nějak? Ne, nemáme. Já nejsem Topolánek, jako já tam žádný ani Melčák, ani Pohanka. Já jsem teď vám řeknu, jak to vypadá. No. Vypadá to, a mnoho lidí si může myslet, že máte nějakou dohodu s prezidentem Zemanem. Něco za něco. Tak to může vypadat. Víte, lidé milují ty konspirační teorie a takové ty věci, že se o věcech nerozhoduje v uvozovkách na světle ramp pod dohledem kamer, ale někde... v zákulisí, tak. Máte tedy nějakou dohodu? Nemám, ale já myslím, že pan prezident jasně řekl, že pověří sestavení vlády vítěze voleb. No a my jsme ty volby vyhráli, no tak nás pověřil. A já jsem měl teďka dvě možnosti. Buď bych chodil stále za tými jednotlivými stranami a hnutími a říkal, prosím vás, pojďme se domluvit, a stále by byla Sobotková vláda de facto v demisi a nikdo by vlastně nevládnul, nebo jsme se rozhodli pro tu menšinovou. Tomáši, díky, protože díky lidem, jako je Tomáš, ten stream je takový, jaký je, jo? A sklenička je taková, jaká je, a prostě všechno je úžasný. A kvalita je taková, jaká je. Teďka nemyslím kvalita moje, jo? To s tím nemá nic společného, ale kvalita vysílání a tak. Díky moc, Tome. Vládu a pracujeme. A vy jste prostě přesvědčený o tom, že menšinová vláda je správný krok, absolutně, že je nejakceschopnější. Absolutně. A může nejvíce věcí udělat pro lidi. Tak na branku, rozhoduje, jsme online, dělali jsme celou neděli programové prohlášení, takže je to jeden tým. No, jako ano, menšinová vláda je super věc, ale ta podpora jako taky Babiši je dost důležitá. Fakt dost důležitá. Je tam solidarita, není to, že každý bojuje za ten tvůj rezort, takže absolutně výhoda. Tak si podívejte, jak to vypadá jako v Evropě, jako v Německu, jak dlouho už sestavují vládu, nejdřív FDP zelený, teďka to nevyšlo, tak teďka vlastně SPD, jo, a trvá to někdy měsíce, dokonce v Belgii to trvalo snad 1,5 roku, takže ten poměrný systém je samozřejmě taky, jaký je, a já jsem příznivcem většinového systému, protože tam je jednoznačná odpovědnost, a teďka my vlastně od 13. prosince nevím, jak dlouho budeme vládnout, ale lidi budou přesně vědět, že za to období může hnutí ANO a já osobně. Všechno, co uděláme, je naše zodpovědnost. Ne, to není jako, že v koalici, že... Dobře, ale otázka je, nikdo... Bendragone, u nás jsou zákony plus minus stejný jako u vás. V menšině se dá vládnout, ale musíš mít tu podporu. Jo, ano, přesně, tak nemůže žádný návrh projít. Hele, on teďka řekl důležitou věc, většinový systém.
A na rovinu, já jsem zastánce většinového systému. Jo, já si myslím, že 9 stran v parlamentu nemá logiku, jo, a jsem zastáncem toho, že vítěz bere všechno. OK, i když by to teďka byl tady tenhle pán. Jo, ale... Prostě tak to je. Vlády netweetuje, nesoutěží, kdo první to vyřídil. Já ještě zpátky k té otázce bych chtěl mít poznámku k tomu konstatování nebo otázce, kterou jsem vám položil, jestli máte jaksi dohodu s panem prezidentem něco za něco. Tak já jsem s panem prezidentem každý týden a myslím si, skoro já jsem po roce, teďka na Hradě. Kdy ho, ještě ho trochu znám. To rumfujte se. Takovéhle dohody samozřejmě zásadně nedělá. Zásadně nedělá. On si ale opravdu myslí, že vítěz voleb má mandát pro to, aby spravoval zemi. Proto to dělá. On žádné dohody nedělá. Tak jasně, no, souhlas, no, určitě. Tak proto žádné dohody nemáme. No. Proč se lidé vás podezřívají, že máte nějakou dohodu? No to nevím. Ono se to takhle dělalo. Pamatujete si třeba na volbu prezidenta Klause, no, tak to se neřešilo pod dohledem kamora, jo, v nějakém pamatuju, hotelu, no, kde se to domlouvalo. To byl odposlech, že... Tam byly odposlechy, že, a něco, no, se tam domlouvalo. Za jedničku a že to za dvojku říkali, no. Tohle to, si pamatuju, takhle, no, se to, takhle to fungovalo, to je, jo, no, to je fotka poznávacích značek aut z kongresu ODS. Ale to bylo, ODS, když jste volil prezident sněmovnou a krásné senátu značky, aby lidé poznali, kdo je důležitý. 1-1-1, 7-7-7, 7-7-7. A tohle jsou lidé, kteří ty dohody dřív dělali. Pan Oulický. No, ty neznám. No, to jsou takové ty lobbysti, kteří lobovali na těch kongresech za ty správné lidi a zařizovali věci. No tak ono se to takhle dělalo. Tak se nedivte lidem, že se zdráhají uvěřit tomu, že už se to tak nedělá. Už se to opravdu tak nedělá? No. Takže, jo, jako OK, protože to je úder otevřenou hranou, tak za A, jo, za A. To, že Babiš se sešel s Minářem a s Nejedlým, to pomiňme, jo? OK, to pomiňme. To, že když tam máte fotku Oulického, tak on teda, Babiš ho nezná. No jasně, že nezná Oulického, protože Oulický byl kmotr v ODSce. On zná ty kmotry z jiný politický strany. A na sjezdu té jiný politický strany, tak byly dřív úplně stejný SPZky. A teda dovolil bych si připomenout, že v těch Lánech po volbě prezidenta, teda kecám, po parlamentních volbách, se nesetkali jenom na bezvadnou kančí na Šípkovým. Jo, že tam taky dělali nějaký díly. Jo. Samozřejmě, že se to nedělá. My máme lhůtu měsíc, to znamená, my máme do soboty 13. vlastně termín předstoupit přes sněmovnu, tak proto je to zítra a museli jsme to udělat, no a předpokládáme, že teda tu důvěru nedostaneme. No a uvidíme, co se u jednotlivých těch stran změní, budou mít různé sněmy, kongresy a tak dále a jestli se někam posuneme. Taková... Jenom taková poznámka. Mluvilo se o tom, že ta ODSka určitě uhne a že do toho půjde s Babišem. Jo, já nevím, všichni o tom spekulovali prostě a tak dál a tak dál. ODSka měla teďka v sobotu v neděli kongres. Jsou dvě věci, které z toho kongresu vypadly. OK, tři, že Saša je zase místopředsedkyně, ale to pomiňme. Za prvé, ODSka vyjádřila podporu Drahošovi. Za druhé, ODSka se trvává v té pozici, že s ním do vlády nepůjde. Jo, jenom tak for the record. Diskuze o tom, že postup pana prezidenta při pověřování vás sestavení. A mladý Klaus teda není ani místopředseda nic, jo, jako takže to jenom tak jako, jenom tak, taková poznámka pod čarou. Adalfone předpokládalo z toho ODSky, jo, předpokládalo. Vlády a takový ten biankošek pro ten druhý pokus je na hranici ústavnosti a vaše rozhodování potenciálního premiéra v demisi, pokud tedy zítra nezískáte důvěru, by mělo být jaksi omezené, protože byste neměli dělat kroky, které se nedají vrátit a vůbec jste trochu nedemokratický. Já jsem si
pozval hosta publiku. Pojďte, dívejte se, já si naliju tu, jo? Naliju si Martiny. Jedno z nejuznávanějších českých právníků, profesora Aleše Gerlocha, šéfa katedry Ústavu státu, ústavního práva Právnické fakulty Univerzity Karlovy, aby se nám k tomu vyjádřil. Jestli je to tedy demokratické, ústavní, neústavní, k tomu procesu sestavování vlády. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer, pane profesore. Pojďte k nám za chvilku. Na rozdíl od nás nemáte port, tak prosím, vezměte za vděk mikrofonem. Pane profesore, je to ústavní postup? Je to v pořádku? To, co se teď děje při sestavování vlády? Dobrý večer. Já myslím, že ten postup je ústavní, protože... To je Gerloch, ne? Připomněl pan předseda vlády, to základní je, že vláda je jmenována prezidentem republiky, nejprve jmenován předseda vlády, potom na jeho návrh ostatní členové vlády a vláda musí do 30 dnů předstoupit před poslaneckou sněmovnu a požádat o vyslovení důvěry. Tady bych připomněl, že pro vyslovení důvěry stačí nadpoloviční většina přítomných poslanců, nikoli tedy absolutní většina, ani není dáno v ústavě, že by předem musel předseda vlády nějak garantovat, že takovou většinou disponuje, zejména i na tu absolutní většinou. A je v podstatě na něm a na vládě jako celku, jak ve vztahu k poslanecké sněmovně bude postupovat. A jak to je fakt další level bizáru. Nakonec předpokládá, že vláda nemusí získat důvěru a pak musí podat demisi a nastupuje druhý pokus. Takže v tomto ten postup je ústavní. Ta deklarace pana prezidenta, že druhým pokusem pověří opět předsedu vítězné strany. To je Gerloch, ne? To je ústavní právník. Je v pořádku z pohledu ústavy? Tady se může říct, že to je asi nestandardní, není to běžné. To je Gerloch, ne? Profesor ústavního práva, mám pocit. Doufám, že se jmenuje Gerloch, ale tak snad ho Sochu představoval, ne, ty Adolfo, ne? Taková situace do určité míry nastala, pokud šlo o vládu Mirka Topolánka, kdy ta první vláda nedostala důvěru v roce 2006, podala demisi, vládla zhruba 4 měsíce v demisi a byla hledána tedy nová verze, o které už tady vlastně také padla zmínka. A tato vláda potom nakonec po nějaké době 2009 byla vyslovena nedůvěra té druhé vládě a musela odstoupit. Čili tady ten rozdíl byl v tom, že to nebylo předem deklarováno prezidentem Klausem, ale ta situace možná se vyvine takto obdobně. Ten rozdíl je skutečně v té předchozím příslibu, který zřejmě já osobně hodnotím jako spíše snahu ovlivnit rozhodování poslanecké sněmovny jako politickou formu vlastně ze strany prezidenta. Ale on demokratický nebo nějaký krok za hranou výkladu ústavy to není? No to asi ne, protože to je na prezidentu republiky. Samozřejmě on by měl postupovat tak, aby vláda pokud možno dostala důvěru už při prvním pokusu. Ale sám to garantovat nemůže. A je to... Co to je za okénko? Jako právní okénko v aréně Jaromíra Soukupa? Nebo já tomu nerozumím? Věc už té vlády. Tady bych upozornil na to, že to je upraveno v článku 68 ústavy, který se týká vlády České republiky. Čili není to přímo svěřeno prezidentu republiky. Objevily se třeba v poslední době i názory, že pokud bude zvolen někdo jiný než Miloš Zeman, že bude mít on ty dva pokusy. To si nemyslím, protože to je vázáno na stávající vládu a situaci po... Mimochodem, Sindej, to je legitimizace Zemanova postupu. Já teda na Zemanově postupu nevidím nic nelegitimního. Volbách a ustavení poslanecké sněmovny. Kdo bude zvolen, to už možná budeme vědět příští týden, ale teď nás přeruší reklamní přestávka. V té debatě budeme pokračovat po reklamním breaku. Hele lidi, zvýšení legitimity, já teda jako furt, já jako OK, za mě OK, jo, jako zrovna tady toto, já ho jmenuju, pak ho ještě jednou jmenuju a pak
ať si ho jmenuje předseda sněmovny, jako prezident by se měl snažit jmenovat toho, kdo sestaví vládu, jo? Kdo sestaví vládu s důvěrou. No to jako, ale tak jako prostě OK, prezident na to sere, tam ho máte v rohu, ale jako co na to říct, jo? Jako je to proti, jako toto je proti duchu ústavy určitě, proti liteře ústavy to není, jako. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa, do které přijal pozvání předseda vlády České republiky pan Andrej Babiš. Jako host je tady pan profesor Aleš Gerloch. Pane předsedo, my jsme si tady teďkon jaksi zopakovali to, co vás příští dnech čeká, a konstatovali jsme, že pravděpodobně zítra z důvěru poslanecké sněmovny nezískáte. Vy jste řekl, že menšinová vláda je... Balzaku, díky za ten subscribe, nebo za resubscribe, nebo jak se to jmenuje. I díky lidem, jako je Balzak, je tento stream takový, jaký je. Já to říkám pořád, ale je to prostě pravda. Fakt díky moc. Vážím si toho. A ještě se mi nepodařilo nahrát si nějakou statistiku, abych se mohl oslňovat těma číslama, ale jednou to dokážu. Prostě akceschopnější a schopná vykonávat svoje povinnosti jednodušeji a intenzivněji a ne s takovými koaličními dohadováními a spožděními. Ale tu důvěru nezískáte. Co budete dělat? Podle všeho nezískáte. Co budete dělat potom? Já myslím, že je důležité, že ta vláda funguje. A ta vláda projednává návrhy zákonů jiných politických stran. Zítra ráno máme na stole návrh konečně... To není důležitý, Babiš, to, že ta vláda funguje, vždycky tady funguje vláda. Předtím tady fungovala Sobotkova vláda. Kdyby tady místo tebe vládl teďka Sobotka, tak nic nepoznáme. Je to stejný úplně, jak to bylo předtím. Zdanění církevních restitucí, kdysi největší volební tahák ČSSD. Je to návrh KSČM. A my jako vláda to podpoříme. Je tam pozitivní názor legislativní rady vlády, takže vláda, i když je to návrh KSČM... Takže si myslíte, že parlament bude to schvalovat... Nebude to a bude do parlamentu a tam se to buď schválí, nebo neschválí. Bude to posud... Hele lidi, já dokážu pochopit, že někdo si tam vezme plakát nebo ten billboard Zeman znovu. A že si ho tam dá před sebe. Jo, jako jasně, já vím, že to tak nebylo, ale dokážu si to představit. Že si tam vezmou plakáty, ať je Zeman. Dokážu to si představit. Ale nepochopím, jak se plakát Zeman znovu dostal tam nahoru, jak má ten Babiš tu hlavu. Jo, to prostě, tomu prostě nerozumím. Jo, a mám pocit, že to už je ta propagace, která je zakázaná. Posuzovat ty vládní no, předlohy na poslanci. Zákonu no, podle jejich obsahu, nikoliv akční, tomu, tak to tam někde stojí v řadě. Nikoliv tomu, že to vláda bude dobře. 17. ledna budeme projednávat návrh SPD zákona o referendu. Ano? 31. ledna budeme projednávat konečně zákon o liniových stavbách. Ano? A všichni chceme stavět. A rychle. Takže předpokládám, že všichni to podpoří. Piráti mají nějaké návrhy, ODSka to chce. Takže já si myslím, že to je velká výhoda, že vlastně na úrovni té vlády neříkám. Ale to budete projednávat na té vládě, jako jo. To prostě, to nic neznamená. Jo? A priori, jo, to navrhla opozice, to my nechceme. A tomu rozumím. A vy takže, pak v případě, že to nes... se zákonem o státní službě, který je šílená byrokracie, nám vytýká nějakou noc dlouhý nožů. A co, já jsem pustil 57 lidí z úřadu vlády, ano. Protože to většinou byli lidi, i kteří měli pracovat spíš v Lidovém domě, než za peníze daňových poplatníků. Já to chápu. A vy takže zůstaňme... Vláda... 57... Jako 57? Nenechme lhostejnost určovat naší budoucnost. Díky, Skyvere, díky. Hele, přesně tak. Nenechme lhostejnost určovat naší budoucnost. Endorfin přispívá na chcíplou hvězdu. Díky moc, Endorfine, pardon. Si myslím, že to je Skyvere, asi to bude přepřed. Vypuštěný Endorfin. Hele, díky.
tady tomuhle se plní sklenička, což je hrozně důležitý, a ten stream je takový, jaký je, a já budu mít hvězdu smrti. Lidi, hrozně mě nasralo, jenom tak jako odbočím, jo. Jsem dneska zjistil, že je nějaký podstatně větší Millennium Falcon, než mi dala Beruška. A jako... Jsou z toho úplně špatný, jo. Nic, jdeme dál, tyjo. Pane předsedo, ano. Zůstaňme prosím u těch návrhů zákonů. Takže vy tedy spoleháte na to, že předložíte kvalitní předlohy zákonu do parlamentu, a pokud to parlament neschválí, prostě proto, že jste to byl vy, vláda bez důvěry, tak řeknete, a co vlastně chcete, je to tak? Zdanění, pane profesore, je to tak pořád? Já se omlouvám, já to ještě chci jen doříct, jako no. My jsme řekli, že jsme hnutí pro všechny, jo? Takže proto jízdenky pro důchodce a pro mladé, to byl kdysi taky program ČSSD, oni to neudělali ani církevní restituce, no a potom my chceme znižovat daně, to je zase pravice, takže my budeme chodit do toho parlamentu a budeme říkat, no tak schválte to, vždy to máte v programu, o tom to je. Pane profesore, je to v pořádku tenhle postup z pohledu ústavy a... Tak dvě poznámky k tomu. První, asi tak jako tak se vláda nevyhne tomu ústavnímu postupu, to znamená, musí podat demisi, ta bude přijata a bude se sestavovat nová vláda mezi tím, že to znamená, že... Pokud někdo někoho pověří. No? Ano, tak samozřejmě na prezidentu republiky, aby vlastně jmenoval předsedu vlády a začne nové sestavování, které není časově limitované. Hrozně se mi líbí, jak ten Gerloch rozlišuje mezi tím pověřit a jmenovat. Jo? Protože ono je to, mám pocit, že když se jmenuje ten předseda vlády, tak se za nějakou dobu musí ta vláda sestavit a musí požádat o tu důvěru. Jo? Takže když toto pověření, to jenom znamená, že Zeman klidně může pověřit, v druhém kole může pověřit Babiše a po 14 dnech může pověřit třeba Bělobrádka. Jo? Ale tam to jmenování, ten akt toho jmenování je důležitý, ne to pověření k sestavení. Může trvat poměrně dlouho, několik týdnů určitě to bude. Jasně, ale výhoda je, že my makáme dál, ano. My nebudeme na nic čekat, budeme stále pracovat. Ano, to znamená, ano, můžeme řídit ty ministerstva, můžeme znižovat. Dneska jsem vyřadil z programu vlády neziskové organizace. Víte, kolik za rok 2016? Ale ne, že vyřadil. Já chci analýzu. Za rok 2016 jsme stát, samospráva a stát dali neziskovým organizacím 17,9 miliardy. Ano, z toho stát, jako i ministerstva, 10,8, obce, města asi 3 a kraje a Praha X. No a já jsem dneska řekl kolegům a Pelikánovi, říkám, víte co? Hele, jako neziskovky, jo? V drtivé většině je to sport, jo, aby jsme si jako rozuměli, o čem se teďka bavíme, jo, dobrovolní hasiči, etc., jo, jako o tom, to je těch 17 miliard, jo, to fakt nedostal program na integraci uprchlíků, jo, aby jsme si rozuměli. Ta vaše analýze, já to chci rozdělit, chci to přesně vědět, kam to teče. Ne nad 50 milionů, ale chci do detailu. A podle jednotlivých ministerstev, a kdo to dostal a tak dále. Je tam i sport, ano, takže chci analýzu, protože to je obrovská částka. To téma jste otevřel vy. Ano. Víte, kolik je v rozpočtu na rok 2018 rezervovaná částka na neziskové organizace? Ano, ale... 11 miliard. No, stát. Ano, no, tak ano. 11 miliard ze státního rozpočtu. Ale to je hlavně na ministerstvu školství a MPSV. Ano, my jsme ty rezorty jako hnutí ANO předtím neměli. My to teďka chceme analyzovat. Já neříkám, že je to všechno špatně. Ano, ale my musíme přesně vědět, jak, kdo dostává peníze, proč a co vlastně s těmi penězi dělá. A to je obrovská částka. To bylo v informaci na zítřejší vládu. Andrej, kdybys ještě jako, já nechci radit, jo, Andrej, jo, ale kdybys ještě chtěl trošku jako ty prachy, tak se třeba mrkni do kapitol ministerstva zemědělství, jo, a tam jako taky určitě najdeš něco, co by třeba nemuseli některé firmy dostávat, jo, já si myslím, že fakt jako ministerstvo zemědělství, to nejsou úplně neziskovky, to jde spíš hodně jako ziskovkám, ale je tam toho mraky je tam toho, Andrej. Jo? Vlády, já jsem řekl ne, já chci analýzu, podrobně ukažte a potom to budeme projednávat.
protože 18 miliard to je jako balík. Dobře, pane profesore, máte k tomu postupu poznámku? Ještě druhou poznámku mám k tomu, že legislativní proces vezme svůj čas. To samozřejmě půjde do prvního čtení, že ty zákony, vláda se k tomu vyjadřuje, myslím, že to nejsou vládní návrhy, to jsou v zásadě poslanecké. Potom ty liniové stavby budou asi rozdíl vládní. Mezi naší vládou a koaliční. Vždy za koaliční vlády ČSSD, KDU a hnutí ANO, všechno, co přišlo z opozice, legislativní rada vlády, protože byla spolitizovaná, ano, byl tam ministr, nejdřív Dinsbier, potom Chvojka, řekli, ne, to je opozice, to je špatně. Ale my říkáme, ne, to dala opozice, to se nám líbí a my to posuneme do sněmovny a tam si to ty poslanci buď schválí, nebo neschválí. Takže my to bereme objektivně a to je důležité. Ne, to je. My neříkáme, že to předložil někdo a že se nám to nelíbí. To je pozitivní samozřejmě, protože a nezdržujeme vlastně ten proces. To politikaření, ale budete potřebovat podle mě někoho, zřejmě ta představa vaše je asi taková, že pokaždé to bude někdo jiný, s kým budete schvalovat ty příslušné zákony. No to uvidíme. Pokaždé to bude třeba jiná strana. Víš, jako, Adri, jako, ty si to představuješ jako Hrvínek válku, jo? Ale to fakt tak jako nefunguje, jo? To fakt jako nefunguje takhle. No samozřejmě, ale my bychom chtěli mít koaliční vládu, ale já jsem přece řekl 24.10., že s ODS-kou máme 103, ale všichni řekli ne. No tak co teda máme dělat? Jako, my jsme nemohli čekat. Chce. Ale proslýchá se, že možná sociální demokraté mají v únoru sjezd. Kdo ví, kdo bude předsedou, že třeba změní názor, no. Zajímá vás to, kdo bude předsedou ČSSD? No tak určitě nás to bude zajímat, ale to není náš problém, no. Proslýchá se, že ČSSD s vámi, s nějakou tichou podporou komunistů, že by to klaplo. Ne, my určitě. Dobře, se mi k tomu nemůže. Ne, profesore, já vás požádám o mikrofon a zeptám se diváků na otázky. Prosím, dvě otázky. Tak z tohoto, z této části, prosím, paní. Koho budete volit prezidentský zemlou? Já se chci zeptat na ty neziskovky, tak když tam je plánováno 12 miliard, jste říkal, pane premiére. 10,8 za 2,16. Tak to jsou jako potom výborný důchody, ať to počítám, jak počítám, tak... Ne, ale tam tak je, byste nezvyšovali o štěstí. Otázku na pana premiéra. Dáte něco víc na důchody než 400 korun? No, jako... Na důchody je 475 korun měsíčně, jo? Ano, jasně, je to určitě, ale to je 23 miliard. Tenhle rozpočet schválila bývalá vláda to schválila a my určitě uděláme tu důchodovou reformu, takže já předpokládám, že návrh rozpočtu na 2019... My určitě uděláme tu důchodovou reformu. Teď jsem slyšel, že řekl Andrej Babiš. Jo? Fakt bych rád věděl, co si pod tím představuje. Jestli je důchodová reforma, přidáme důchodcům. Ale asi, no já nevím. Že dramaticky navýšíme ty důchody, dramaticky. Další otázka. Ale rozpočet je 1300 miliard a důchody jsou 437 miliard. To je třetina rozpočtu. Takže my určitě se chceme tomu věnovat. Jo? Pane předseda vlády, já bych měl další otázku, která je dnes velmi diskutovaná, zejména tady mezi mladými lidmi. A já bych se chtěl zeptat, jak se stavíte k legalizaci léčebného konopí, popřípadě i pro léčebné účely. Jo. Já určitě pozitivně. Pro rekreační účely, pardon. Já se k tomu stavím určitě pozitivně, protože... To fakt jako je mezi mladýma jako hodně diskutovaná otázka, jo? Tak to jsme teda pěkně v prdeli, tyva. Minulý rok mě navštívili rodiče jedný dámy, která bohužel má několik let roztrošenou sklerózu a nic jí nepomáhalo, má obrovské bolesti a já jsem to i publikoval na Facebooku a potom si dala to konopí, ano, a jí se ulevilo. Já jsem potom psal ministrovi Ludvíkovi, že to chceme pro léčební účely, protože ty lidi, když jim to pomáhá, tak aj tak si to tam někde vlastně pěstujou, takže... A jako teď já mám pocit, že konopí pro léčební účely je už teďka jako, že se to dá předepisovat kristovanoho pro léčení, nebo se pletu, teď to je teďka, to už teďka je... Že já
my jsme určitě pro. Jo, já to podporuju a psali jsme dopisy. Poslední otázka z publika, prosím. Dobrý večer, pane Babiši. Dobrý večer. Já se chci zeptat, vy chcete důchodcům přidat 470 korun, není to směšný? Co kdybyste si snížili platy stejně za to spaní, co tam většina některý dělají, tak si myslím, že by to bylo lepší, ne? Jo, jasně, snížíme politikům platy, což znamená, že se těm důchodcům místo 470 snížíme ty platy na polovinu. Ne, nebudeme jim dávat žádný platy, takže ti důchodci místo 470 budou dostávat 480. Pět. Možná. Ty vole. Jo. Ne, tak já... Problém. Problém je v tom, a mně se to nelíbí, a teďka jsem to vlastně to psali, my máme ty platy dohromady ze soudci, ano, ty poslanci, jo. A já jsem řekl, a taky říkám panu Pelikánovi, že jsme měli připravit návrh zákona, kde se vlastně oddělí platy poslanců od soudců, ano, aby se... Ne. Hele, Blackster 89 je trochu hloupá. Ne, není hloupá. Je úplně blbá. Je prostě krystalicky blbá. Nazýváme věci pravými jmény. Ta ženská byla blbá. Jdem dál. To tak nesnáším. To hraní na tu českou závist, to tak nesnáším. To tak nesnáším. Vlastně jsme se ty poslanci nevezli s těmi soudci nahoru stále, ale my jsme to zdědili. Takže my to určitě chceme oddělit a já s vámi souhlasím, že samozřejmě lidi mají negativní názor na sněmovnu. Já to nechci moc hodnotit, určitě z části je to cestovní kancelář a tak dále, ale jsou tam různé výhody, my to máme v programu, chceme to řešit a chceme hlavně oddělit ty platy poslanců od soudců. A potom bychom samozřejmě už ty poslanecké platy nechtěli navyšovat, protože si myslím, že to není to potřeba. Jo? A samozřejmě ten boj o ty výbory, tak ten výbor to je zase nějaké prachy a zase možná nějaké auto a nějaký sekretariát, jo? Tak to bylo na začátku. No ale dobře, tak teďka už to máme. No jenom abyste viděli, jak vypadá taková krystalicky blbá ženská, jo? Abyste to viděli, prostě jo. Jo. Jo, ale může být hodná a může skvěle vychovávat děti a všechno možný. Jo, jako, hele, to jako v pohodě, jo, ale prostě bohužel. Reklama na Zonku, tyhle. Za sebou a určitě nevidím ještě důvod navyšovat platy poslanců. Je, kolik je výborů parlamentu? Výborů? 18, myslím. No asi jo, no. 18, no. 9 vyšetřovacích komisí a ještě podvýborů. No tak ty jsou vždycky dočasné. A každý poslanec, který je jenom holý poslanec, je úplně neschopný, protože může být předsedou, místopředsedou výboru, podvýboru, vyšetřovacích komisí, k tomu jsou příplatky, oktávie k použití a tak. No, tak. Ne, tak... My určitě... Mně se hrozně líbil Topolánek, který řekl, kandiduju na prezidenta, i když to pro mě znamená, že bych si finančně hodně pohoršil. Jo, jako OK. Víte, co vám řeknu? Jako jo, nadávejme na ty poslance, nadávejme na ty senátory, že berou moc peněz. Měli by brát míň peněz. Jenže to pak bude znamenat, že do toho senátu a do té poslanecké sněmovny budou pořád chodit lopaty. Protože ti lidi, kteří... A sorry, musím vám něco říct. Ty prachy znamenají i to hodnocení, jak je ten člověk úspěšný v tom, co dělá. Jo? A jestliže teda jako chcete v tom parlamentu dojíčky, tak jako, pak jako se nedivme, že ten parlament takový bude. Jo? Já tam chci teda lidi, kteří do toho parlamentu půjdou a nebude to pro ně znamenat, že... Třeba nebudou moct svoje děcka poslat na nějakou elitní školu, protože by si to už pak nemohli dovolit. Aby se věnovali plně té práci. Jo? A ne, že to pro ty lidi je dream job v tom parlamentu. Jo? Takže tak, sorry.
Já jsem není jako příznivcem těch různých paušálů a samozřejmě se známe případy, kde vlastně někteří poslanci berou peníze, protože se tváří, že vlastně bydlí někde v jižních Čechách nebo na Moravě a přitom bydlí v Praze, tak to známe ty případy, takže to určitě je potřeba se na to. A my jsme právě počítali, že Piráti, že to by mohli být naši spojenci na tu transparentnost, na tyhle věci, no tak uvidíme, takže my určitě to chceme podpořit. Uvidíme. Pojďme k tématu, které... Zneužívání poslaneckých náhrad. A tak dál, to je úplně jiná kapitola. To je úplně jiná kapitola. O tom se nebavme. Jo, to je špatně. Jo, ale jako snížit ty peníze, jo, prostě jako to nemá logiku. A navíc, já jsem teda řekl, že je to 15 korun, vidím, že to je, někdo tady spočítal, že to je 7 korun, no jsem to přestřelil. V dnešních dnech zajímá skoro každého. Pane předsedo, já ho uvedu takovou otázku. Vy určitě jste na ní připraven, protože v duelu s paní ministryní Schillerovou jsem to řekl. Vy jste se ženil 29. července. Víte, kdo v německém kalendáři má 29. července Olaf? Svátek? V německém kalendáři? Proč bych to měl vidět? Olaf? Olaf. Kdo? Olaf. Co děláte srandu? Tak Olaf, to je téma... Věříte na tyhle ty symboliky? Pane Zolku, já nevím, jestli lidi zajímá Olaf, ale bakalové média jim to cpou do pusy od rána do večera. Česká televize snad kromě Čapího hnízda nic nevysílá, jenom Olaf a Čapí hnízdo. Jo, a já... Hele, Andrej, možná to ty lidi zajímá. Možná to zajímá. Já o tom budu třeba v pátek streamovat, až si konečně přečtu tu celou zprávu. Já říkám. Pojďme. Já jsem si dokonce všiml, že... Ty hospodářské noviny, tak ty říkali dneska, Bakalové noviny. Bakalové noviny, že ten Olaf, jejich titulní strana měla takový úspěch, že to bylo vyprodáno a proto redaktoři běželi dnes před parlament rozdávat to zdarma, protože ty poslanci prej už si to nemohli koupit, protože to vyprodali. No, nevím. Ne, tak vy máte ale pravdu. Olaf, je to teď téma, které hýbe veřejnosti. Pojďme to vysvětlit. Ne, to média cpou lidem stále. Media. Já bych chtěl říct tomu Olafu, jo? Pojďme protože si vysvětlit, Olaf to je. První, co to je? Víte, lidé jsou jaksi znejistěni, protože mají pocit, že je to nějaký vyšetřující orgán, že to je... Komise. Pod jedním nadřízené českým úřadům. Pojďme si vysvětlit, není, co je to Olaf. Není nadřízené českým úřadům, není. Co je to Olaf? Olaf je vlastně instituce, která má kontrolovat přidělování evropských fondů. Ano? No, takže, ale já bych, toto je důležité, teďka mě nechte mluvit. Já bych jenom strukturovaně. Ne, já jsem strukturovaně, já vám řeknu v tomu Olaf. Dobře, tak jste jedno, je předseda, tak... Je důležité, aby lidi pochopili, let it go, let it go. Pani senátor... otázku, co je to Olaf, ale dobře, ne, tak pokračujte, Olaf je organizace, která má kontrolovat. A já teďka řeknu, co. Paní senátorka Dernerová psala 23. září 2012 šéfovi Olafu, pan Kessler, ten skončil neslavně, protože tam byla nějaká aféra, že zneužíval odposlechy, tam byl úplatek pro malckého komisaře 1,5 miliardy, nech si to lidi to hledaj. A paní senátorka pod spisovou značku OF 2009, ona psala 2009 Olafu a říká, hele Olaf, krajská zdravotní nakoupila 500 milionů přístrojů a je to prodražené o 200 milionů, takže někdo ukradl asi 200 milionů. A píše Olafu 2009 a potom píše 2012 po 3,5 roku, že Olaf nereaguje, nevyšetřuje Olaf, nehledá těch 200 milionů. A teďka Olaf dostal skvělé, víte, byl takovej úředník. Ale 50 našel, Andrej, 50 našel. Jojo. Který chodil do Bruselu a udával Českou republiku a říkal, hele Brusel, ty Češi, ty tam něco dělá divně, měl bys to zkontrolovat. A potom ten úředník nějak odešel a potom, to je takový úředník, dobře, který jsem stíl. Počkej, popsal... já to držím, to je strašně důležitý. A já ten úředník potom napsal anonymní oznámení do Olafu, do Evropy a řekl, Čapí hnízdo je podvod. Anonymně. Nepodepsal se jako Dernerová, anonymně.
A těch 50 milionů, pane Soukupe, je v té farmě. Takže tam 200 milionů někdo ukrad asi. Tomu dojde. 50 milionů ve farmě, nejenom 50 milionů. Ty uvidíte hned při vchodu doleva, vidíte, tam je spáza 120. Je tam 960 milionů. Ta farma odvedla do veřejných rozpočtů 72 milionů. Zaměstnala 68 lidí. Já jako fakt nechápu tu argumentaci, to tam je ty prachy. Hele, těch 200, pokud někdo ukradl z krajský zdravotní 200 milionů a za to si koupil barák, nebo já nevím co, tak to tam taky je těch 200 milionů v tom baráku. Jo, to máš jako Andrej úplně jedno, prostě seš podvodník, no, jako prostě kurva se s tím smíš, no, jako ty vole, rozdechy to. Nikdo nic neukrad. Přidělil to Rob. Rob se chlubil roku 2010 na webu, když se Moravec psal, ptal někoho z Ropu, a kde je těch 17 miliard? Tak řekli, no Čapí nízdo, 2010. Chlubili se s tím. Nikdo nic neukrad, 50 milionů ve farmě. Ano, takže ten Olaf přišel a ten Olaf dokonce četl z té zprávy toho úředníka bývalého, který to všechno jako udělal. A dokonce Olaf odpisoval od policie. Jo, policie opisovala. No, prosím, takže prosím. Je to jenom proto, je to, někdo si vzpomněl po 10 letech, 9krát to bylo kontrolováno. Když jsem šel do politiky, roku 2012, nejlepší ministr financí v historii této země, pan Kalousek, nařídil speciální audit na farmu Čapí hnízdo, aby něco našli. Nic nenašli. Protože tam nic není, žádný podvod nebyl. Dobře, je to prostěrna, je to útok na moji rodinu. Počkejte. Ano, a oni lžou, protože tady má... Ty, jako já nevím, jo. Ale snad už nikdo, jako pokud si dokáže zavázat tkaničku u boty, tak jako nikdo přece nemůže věřit tomu, že to Čapí hnízdo je clear. Jako to snad nikdo tomu nemůže věřit. Máte Valachová, nic tam není. A Kalousek, byl to podvod. A toto je nový Kalousek, to je ten se jmenuje Michálek. Jo, ten je stejný, ještě horší než Kalousek. Jo? A místopředseda Pirátů. Jo, jo. A on říkal, že je tam podvod. Žádný podvod tam není. Samozřejmě, když ten úředník napsal ten anonym. Víte, kdo je první v Evropské unii v anonymech? Česká republika. 22%. Jsme nejlepší. Jsme nejlepší, anonymech. Aspoň něčem jsme. Víte, ale... Řekl Andrej Babiš, známý též pod krycím jménem Bureš. Počkejte, jo, počkejte, pane předsedo. Olaf dostal anonym, že je tam podvod. Pane předsedo, počkejte, jo, k tomu dojde. Žádný podvod tam není. Opravdu, prosím, prosím. A je to jenom proto, abych já pane předsedo, prosím, nešel po těch víte, jejich, ale po lidech, po občanech. Ty miliardy, které tady nakradli. Ano. OKD. Uděláme závěr, Kolary, prosím. Jo, to už nikdo nedajde, ale chodě na, byl jste na té farmě vůbec? Byl jsem. No, tak tam těch 50 je hned, máte všude. Ale pane, nikdo nezboha, pane předsedo, nikdo počkejte, ale po lidech se chce, aby dodržovali všechny předpisy. Když někdo jede rychleji autem, dostane prosím okamžitě vás, pokutu. Počkejte, pane předsedo, nechte mě, prosím. Já vždycky startuju, protože toto mě totálně vytáčí. Samozřejmě, že lidé chtějí, aby jejich představitelé, politici dodržovali předpisy také. Tak a já teď chci vysvětlit lidem. Ne. Jestli se Soukup opravdu bude snažit vysvětlit, že bylo všechno v pořádku a jestli to dokáže nějak podat tak, aby to sežrali diváci Barandova, tak mu zatleskám. Protože tohle by nedal ani Goebbels. Teď si vysvětlit lidem, jaké je postavení toho Olafu, té vyšetřující evropské instituce k českým úřadům. Českým úřadům, pane profesor. A mimochodem Evropa zaplatila ty peníze. K tomu dojdem, pojďme. No, není to orgán činný v trestním řízení, uvažuje se nebo připravuje se určitý takzvaný evropský prokurátor, jakoby evropský žalobce, který bude pak moci žalovat v těchto věcech, eventuálně do budoucna. Ale toto je vlastně správní úřad, který zaujímá určité stanovisko k tomu, co zjistil na základě údajů jistě nepochybně i českých orgánů. To je ale pane profesor, normální by bylo, že by přišel nejdřív Olaf, že by to prověřil a kdyby něco našel, tak řekne policie šetří. Ne? Není normálně, že nějaký úředník to všechno zorganizuje a policie a Olaf opisují od něho. Ale abychom se posunuli od tohle tématu dál. A rozhodující samozřejmě je otázka orgánů činných v trestním řízení v České republice. A také otázka imunity se týká nikoli toho... Rozhodující
rozhodující je činnost orgánů trestního řízení v České republice. Jenom pro vysvětlenou, to jsou ty orgány, co jako ho chtějí zbudit imunity, zbavit imunity, aby ho mohli vyšetřovat. Jo? Jako, takže jako prostě je v prdeli. Je v prdeli. Carlos, já tě zdravím. Hele, Babiš. Babiš to je ten takový ten mimo systém, jo? To je takový ten to je takový něco jak Jabba Hutt, ty vole, jako. Co říká Olaf? Olaf v podstatě jeho vyjádření má podobu potom důkazního prostředku v trestním řízení in eventum, eventuálně. Pane redaktore, moje bývalá firma podala stížnost evropskému ombudsmanovi na Olaf. Jedna z dotčených osob. Já nejsem dotčená osoba. Moje jméno v té zprávě se nevyskytuje. Já s tím nemám nic společného. Moment, lidi. Hele, dejte mi chviličku. Hele, otevírám zprávu Olafu. Jo, protože už jsem si ji nachystal. Kde je najít, ty vole? Kde je najít, ty vole? Nevíte, kde je najít? Ctrl F, jo. Ctrl F, najít. Andrej Babiš, jo. Počet výsledků 7. Pan Andrej Babiš, jo. Jako tak... Jo, prostě chápeme se, jo, rozumíme si, jo, chápeme se a jdeme dál, jo, a neřešme to, jo, jo, je tady, jo, pozor, to je junior, ty vole. Pan Andrej Babiš, otec Andrej, jo, je tady senior, ty vole. OK. Hele, takže jdeme dál. Jo, prostě jdeme dál. Jo. Podala žalobu na Evropský soudní dvůr. Ano? Takže zítra ano. Naši právní zástupci, a samozřejmě pro některé média bylo těžko pochopitelné, proč jsem nešel dneska na mandátní imunitní výbor, kde byla debata o Olafu, no protože naši právní zástupci policie, i když žádali minulý týden, je pustí až zítra v 9 ráno, si to přečtu. Ale tam jsou dvě věci. Jedna věc jsou peníze, které to mělo daňové poplatníky stát, a druhá věc je trestní řízení. Já bych chtěl říct jednu věc. Pokud tedy Evropská komise rozhodne, že ten projekt nebude financován z evropských fondů a České ministerstvo financí to vyřadí, lze předpokládat, že případně těch 50 milionů korun ta firma Čapí hnízdo do českého státního rozpočtu vrátí? Pokud ten regionální operační Evropa. Program tedy rozhodne. Hele, počkat, jako, takže jako, hele, já nešířím fake news, pozor. Takže ještě jednou, jo. Je tam jako otec, jo, dobře, takže Ctrl F, Babiš. Takže Andrej Babiš, jo. Takže tady máme Andrej Babiš junior. Hele, a podle neověřené kopie výpisu z bankovního účtu ZZN Pelřimov, pan Andrej Babiš, závorce, otec Andreje Babiše juniora a partner Moniky Babišové, to je kdo teda? Já bych řekl, že to je Bureš, ne, ty vole? Jako, mně to přijde jako, že to je Babiš. Že tady tohle je Babiš. Jako, že ten Babiš, který teďka je u Soukupa. Jo, takže to je jeden výskyt. Pan Andrej Babiš. Jo, prostě v průběhu sám pan Andrej Babiš, jo, takže hele, jako minimálně
minimálně, já to převinu o kousíček, z Evropských fondů a České ministerstvo financí to vyřadí. Lze předpokládat, že případně těch 50 milionů korun ta firma Čapí hnízdo do českého státního rozpočtu vrátí? Pokud ten regionální operační Evropa. Program tedy rozhodne... Kašlu na to, nebudu to převíjet. Ale jako on říká, že tam není, že tam jeho jméno vůbec není. Evropy, včetně Čapího hnízda. Jo? Evropa nechce od nás žádné peníze. Ano? Protože samozřejmě ty evropské fondy... regionální operační program Středočeského kraje bude chtít po firmě Čapí hnízdo ty peníze zpátky. Nech nejdřív řekne, proč tu dotaci přidělil. Proč přidělil 130 dotací za 3,6 miliardy korun anonymních firmám? Já nevím, já se ptám, ne, pokud... Proč se Rob nezeptal, kdo je akcionář farmy Čapí hnízdo? Zeptal se? Nezeptal. OK. Taktika. V Americe bijou černochy. Jo, když něco děláme, za to táče se něco dělalo blbě, tak se říkalo, ale v Americe bijou černochy. Jo? Což znamená, že... Ale tam to dělají taky špatně. Taktika, když něco jsem posral, ale oni to posrali taky, je dobrá, ale nefunguje. Prostě pořád, jako ty vole, on to posral. Prostě sorry. Sorry, podvod. Sorry. Věděl, že Agrofert je strategický partner? Věděl. To říkáte, věděl, já že říkám, pokud za úvěr, se na to všechno zeptá a rozhodne o vrácení těch peněz, vrátí je Čapí hnízdo? Devětkrát. Já říkám, pokud ve finále by moje bývalá firma to prohrála, tak samozřejmě, že to vrátí. No, to chci slyšet. Ale já bych, to znamená, já kdybych teďka rozpočet... řekl, že to vrátíme, tak ne, si tam vinu. Ne, na to jsem se neptal, na to jsem se neptal. A mimochodem, já pane redaktore, když nevyšla pseudoaféra z dluhopisy, kde jsem... Ale to nebyla pseudoaféra z dluhopisy, jo. Jako s těma dluhopisama to taky nebylo v pořádku, Andrej. Jo, jako, ale tam to bylo jenom pro finanční úřad. Jo, to měl dělat finanční úřad. Finanční úřad prostě už je součástí holdingu, jo, takže ne, že nevyšla, jo. Ono prostě i ta aféra s těma dluhopisama byla absolutní chucpe. A taky se to mělo prošetřit, taky se to mělo prozkoumat a měli ti to dodanit. Jo? Tady tohle ti měli dodanit, jako jasně, což ti finanční úřad, který ti patří, nedodaní. Ale tady tohle, to je zase trestná činnost, víš, to je něco jiného, to je jako větší level. Takže proto se teďka jako mluví, protože zatím to státní zastupitelství jako částečně v holdingu je, ale ta policie České republiky ještě v holdingu není. Takže možná, že se to vyšetří tady tohle. Teda založil web a rozdal jsem lidem 52 milionů, tak za to Čapí hnízdo jsem taky už dal na charitu. Nešlo o peníze, nešlo o peníze. Rozumím, a já vám říkám, lidé... že je to super prasárna, protože pokud moje paní prodala akcie svému bratrovi a nebyla ani na policii, ani nevypovídala a za to je obviněna a moje děti jsou obviněné, co to je tohle? No nepochybně. To je jenom proto, aby mě zlikvidovali z politiky, abych... Víš co, to je totiž to hrozný. Je hrozný. Že jsi do toho zatáhl ještě rodinu, vole. Jako to je asi na tom to nejvíc hrozný. Ale zase jako to chápu, že nikomu pořádně nevěříš, no. Tomu rozumím. Ale když už to dělal, tak jsi to měl dělat jinak, ty pitomče. Nemohl se dívat na ty jejich prasárny a levárny a zlodějny a korupci. Nic jiného v tom není. No, skutečně... Když jste se dívali na Narcos, nebo kdo jste se dívali na Al Capona a tak dále, tak musím, je třeba říct, že organizovaný zločin patří k největším charitativním dárcům. Jo? Neříkám, že úplně největší, ale k největším charitativním dárcům. Jo? Jenom taková poznámka, nevím, proč mě to teďka napadlo. Nevím, proč mě to teďka napadlo. To vypadá, že ta kauza je nepochybně používána z politických důvodů. To je zřejmé. Části médií a samozřejmě politiky. To je zřejmé. To, že s tím sociální demokracie, jak si utrpěla debakl, to je také zřejmé a voliči rozhodli tak, jak rozhodli. Vy jste vyhrál volby. Ale to ještě neznamená, že to, že vyhrál ty volby, že získal nějakých, nevím kolik, to je jedno, takže kvůli tomu je nevinný soukupe. Jo, ty volby fakt nerozhodovaly o tom. Jo, fakt ne. Jako fakt ne. Fakt ne. No, Morugo, ty vole, ty koukáš na Narcos, ty vole, to jsou otázky, ty vole. Ne, já se dívám na sedmilhářky.
Když jste v kauze Čapí hnízdo figuroval a stalo se to předmětem volební kampaně mnoha stran, to je zřejmé. Lidé to tedy tak přijali. Já bych chtěl zopakovat tedy, jestli tomu dobře rozumím, a uzavřít tedy kauzu Čapí hnízdo tím, že český státní rozpočet, pokud příslušné orgány tak rozhodnou, o ty peníze nepřijde. Je to tak? Já říkám, že pokud. Ano, pokud ve finále, to se nemůže prokázat. Teď zase přesvědčit. Ale nechce někdo zeptat, kdo přiděloval tu dotaci? No tam byl nejprve Bendl Langšádlová, byl tam ten úředník, toho nebudu jmenovat, potom tam byl Rád, potom tam byl nejlepší ministr financí Kalousek, všichni tam byli. A proč to teda nenašli? Hele, jenom poznámka. Velice správně tady píše Filip. Babiš hlavně volby nevyhrál, to by mohl říkat, kdyby měl nad 50%. Ne, s tebou nesouhlasím. Volby vyhraje ten, kdo se skládá vládu s většinou. Jo, to je vítěz voleb. Jo, on měl jenom největší počet hlasů. Jo, kdyby měl 50, tak samozřejmě by tu volbu, jo, tak jako taky by tady ten to kritérium bylo splněný, ale volby vyhrává ten, kdo poskládá tu vládu, která má důvěru v poslanecké sněmovně. Jo, to jsou vítězi voleb. Poslední volby vyhráli socani, lidovci a ANO. Jo, to byli vítězi voleb, protože dali dohromady tu většinu. Adolfu, ne, říká ti něco daňová optimalizace? No tak. Adolfu, ne, hele, já s tebou úplně souhlasím. Jo, já s tebou úplně souhlasím. Ale ta daňová optimalizace se vždycky dělá na té hraně. A někdy se dostaneš za a někdy se dostaneš přes. V drtivé většině, když se dostaneš přes tu hranu, tak ti na to nepřijdou a tak dál. Problém Babiše je v tom, že tady běhal po celé republice a vykřikoval, jak všichni kradnou. Jo? Sorry. Prostě sorry. Sorry. Já přijal pozvání předseda vlády České republiky Andrej Babiš. Jako host je tady před ním právní odborník pan Aleš Gerloch. Tak, teď jsme si vysvětlili v předchozích minutách právní postavení toho evropského skloňovaného úřadu OLAF, proces poskytování dotací Čapí hnízdo a vysvětlili jsme si... Ještě to přeruším. Bedrangone, pozeral jsem si teda z rychlostí něčeho o Čapím hnízdě a podle mě idělen o šikovné využitě systému. Chybu spravil ten, kdo mu tě dotacie dal. Ne, nemáš pravdu. Máme tady firmu Agrofert, majitele toho Čapího hnízda. Účelově je ta firma, to Čapí hnízdo, vyvedené z Agrofertu do malé firmičky, žádá se o dotaci a po přidělení dotace je opět tady to Čapí hnízdo navedeno do zpátky do Agrofertu. Takže toto bylo podvodné jednání za účelem získání dotace. Jo, protože to byla dotace určená malým firmám. To je prostě celá ta kauza. Jo? To je celá kauza. Čapí hnízdo v kotce. Že i kdyby se stalo to, že úřady rozhodnou o vrácení těch peněz český státní rozpočet, o nic nepřijde. Je to tak. Z mého pohledu... Prosím tě, Karik Style neschválil zákon o optimalizaci Kalousek. Ano, schválil. Hele, mrkni se na můj YouTube kanál. A najdeš tam video právě o tady tomhle. Jo, je to 10-12 minutový video, kde to celý vysvětluju. Jo? Je to dostatečné a poprosím pana profesora o poznámku k této pasáži debaty. Já bych se chtěl, pane předsedo vlády, na závěr té problematiky ústavně právní zeptat, když pravděpodobně budete sestavovat druhou vládu, budete setrvávat u toho modelu menšinové vlády nebo koaliční, když... Adolfon píše, lžeš, Pavle, Čapí hnízdo šlo zpět do Agrofertu až po skončení podmínek, to je 7 let. OK. Já jsem teda jako... Jo, máš pravdu? Jdeme dál.
Menšinová vláda nakonec, nebudete se chtít určitě opírat o všechny strany ve sněmovně, to asi není reálné, budete hledat asi určité spojence, kteří budou vládu podporovat. V čem vidíte výhodu eventuální menšinové vlády s podporou proti té koaliční vládě? Tak samozřejmě my chceme hlavně stabilní vládu, takže koaliční je nejlepší z hlediska ty stability. No, menšinová vláda je praktickejší, má tah na branku, o tom jsem už mluvil, není tam ten rezortismus, nejsou ty koaliční, nesoutěží tam ty ministři proti sobě, ale určitě znovu budeme jednat a hlavně je důležité, co se stane po volbě nového prezidenta a jestli dostaneme ten druhý pokus, to my nevíme. No, takže já určitě, pokud dostaneme tu možnost sestavit, tak určitě budeme ještě intenzivně vyjednávat a tentokrát si myslím, že... Hele, musím pozdravit, protože přišel Fuck My Ass Please, takže čau. Rybíz 80 ubohý, ty dluhopisy využil x lidí, ale měli za to soudit Babiše, really? Ne, to v žádném případě neříkám. Já říkám, že tady tohle se mělo přezkoumat. To je celý. Měla to přezkoumat finanční správa, protože o ten daňový únik se tam jednalo u víc subjektů, nejenom u Andreje Babiše. Jo? To vezme asi větší čas, protože pokud vím, tak premiér Topolánek byl v demisi víc než 5 měsíců a měl taky ty 2 pokusy, ale on si tam vlastně nějak přesvědčil ty 2 ČSSD poslance a to my samozřejmě dobře, určitě nebudeme dělat. No. Dobře. Pane profesore, děkuji vám za účast. Vy jsi sednul Gerlochu. Já jsem jako dovětek té kauzy Čapí hnízdo OLAF a celá tahle problematika záměrně se vyhnul tomu trestnímu stíhání, protože k tomu nemám co dodat, protože to vyšetřuje policie, rozhodují orgány činné v trestní řízení a já se přiznám, že k tomu nemám nic. Tak. Hele, hustej Tome, máte se snad špatně, že všichni nadávají? Hele, já se mám velice dobře, jo, mám se fakt jako dobře, jsem úplně v pohodě, jsem zdravej, mám berušku, jsem happy, ale to nějak nesouvisí s tím pánem, co je teďka předseda vlády, jako, jo, a OK, jo, OK. Já svým způsobem, já nemám problém tady s těmahle věcma, já mám problém s tím, že on běhá a křičí, že všichni kradnou, tak jako, sorry. Tato otázka byla... Já mám poslednou větu, že ne všichni jdou na to Čapí hnízdo, těch 50 milionů tam je, ty tisíce milionů. Vlevo od vchodu, jo? Když přijdete na Čapí hnízdo, on to říkal, vlevo od vchodu, tam uvidíte těch 50 milionů. Jo? Tam to je prostě. Debil. Ach, bože. Miliard, které tady od revoluce někdo zašantročil, tak ty už nikdo nikdy neuvidí. To je ten velký rozdíl. Tak, pan profesor měl otázku. Mám dotaz v publiku. Máte na pana premiéra. Vy už jste se ptala, vy určitě ne. Tady z té části se nikdo neptal. Jenže tady se nikdo ptát nechce. Tady paní. Dobrý večer, pane Babiši. Vyjádřil jste se, že chcete stát vést jako takovou rodinnou firmu. Znamená to tedy, že průměrnou mzdu snížíte na 14 500, jako mají zaměstnanci vašich drubežáren? Víte, já se musím smát, protože samozřejmě ta kampaň, která byla vedena proti mně a nakonec se ukázalo, že ten pan Patočka, který z deníka Referendum dostávali peníze od státu, aby napsal ty lži v tom Žlutém baronu a potom jako natočil ten film a potom tam byla ta paní novinářka, která nakonec se přiznala, že to tak nebylo, jo, takže... Bavíme se o dokumentu, nebo teď se mluví o dokumentu Saša Ulová, což je
levicová redaktorka, jo, taková jako prostě hrozná marxistka, mám jí rád, ale ona prostě jako v pohodě, OK, ale marxistka, tak byla na tajnačku asi, já nevím, v 5 nebo 6 podnicích, kde prostě pobírají ty minimální mzdy a tak. A mimo jiné byla i v nějakých těch drůbežárnách, takže prostě, a bylo to otřesný, no. Tam zdá, samozřejmě někdo, když to vytrhne v kontextu, že je minimální, ano, ve finále to bylo 23 tisíc a zkuste se zamyslet nad tím, že... Což je lež, jo, což je lež, on teda říká, jaký tam berou obrovský platy a přitom na webu byly inzeráty, že tam právě za těch 14 tisíc nabírají, jo, takže... A co na to říct? Pokud, já samozřejmě teďka nejsem zaměstnavatel, ale když jsem byl zaměstnavatel, proč ty lidi, když jdou k volbám, volí naše hnutí? Proč v Lovosicích je přes, nevím, 48%? Proč všude, kde mám fabriky, vlastně ty zaměstnanci, já jim nekoukám na prsty. Ano, některé média dělali kampaň proti nám ještě v den voleb. Říkali, že jsme dávali nějaké prémie a ty nesmysly. Takže to není pravda. A samozřejmě dneska zaměstnávat lidi je velká zodpovědnost. Vy jim musíte dát každý měsíc výplatu. Ano, a dneska je dobrá příležitost, aby si lidi řekli o větší peníze a je to tak a ty mzdy rostou nahoru a byly pokusy dokonce i ve Vodňanech, že nějaký odborář tam přišel a vlastně přemlouval ty odboráře ve Vodňanech, aby řekli, že Babiš je špatně. A oni... Rybíz, nebyl zákon, který by to v tu dobu postihoval? Lžeš, Stigure? No, hele, jako, tak jako napiš proč, jo, a můžeme se o tom bavit, ale to, co říkám, tak jako suše konstatuju, no. Oni řekli, nikdy nám tak nebylo dobře, jak za Babiše. Dobře. Choďte se tam zeptat. Děkuji za odpověď. No. Pane předsedo, to, že je... že máme nejnižší míru nezaměstnanosti v Evropě, je známá věc. To, že se podniky začínají přetahovat o zaměstnance, to je také pravda. To znamená logický tlak. Zaměstnanci si budou uvědomovat svoji cenu a tlak na zvyšování mzdy bude nepochybně stoupat. To souvisí i s dotazem tady paní posluchačky. Obáváte se odboru v příštím roce? Jejich tlaku na zvyšování mest, jak v soukromé, tak, ne, tak já jsem, čeká nás vlna stávek za vyšší mzdy, ne, co myslíte? Proč? Já jsem setkávám se s odboráři i v minulosti. Vždycky jsem se snažil mít s nimi dobré vztahy. Měli jsme tripartitu, jednal jsem s panem Středulou ještě předtím. Teďka jsem jednal vlastně včera se šéfem lékařských odborů, panem Englem, paní Žitníkovou, takže já samozřejmě vnímám ty jejich požadavky a není vůbec důvod. Máme nejnižší nezaměstnanost v Evropě 2,9%. A teďka je otázka, jestli těch 270 tisíc takzvaných nezaměstnaných je skutečně nezaměstnaných. Já jsem se ptal... Adalfone, zase vedle, ten inzerát, který všichni ometají, kde je 14 je z pohledu pracáku nutný, abys mohl zaměstnávat cizince, protože to přednostně musíš dát Čechům. No. OK. Takže ti cizinci jako nejsou lidi, nebo já teďka nerozumím tomu. Jo? Jo, jako nerozumím tomu. Jo, co jsi napsal. Nebyl v tu dobu, já fakt nevím, o čem píšeš, nebyl v tu dobu zákon, který by to postihoval. Já fakt nevím, o čem, jako... A díky, studinko. Premiéra Fica v pátek, jak to řeší, kromě toho jízdného, co teda na Slovensku mají, tak samozřejmě tam zavedli u těch, kteří mají sociální dávky, vlastně, že musí odpracovat vlastně veřejné práce 8 hodin týdně, kontrolují to starostové a dramaticky jim to kleslo. Takže to jsou všechno vlastně zkušenosti a my to chceme dělat. My skutečně chceme rozlišit ty, kteří někteří si nadělali děti, mají velké dávky, nemusí chodit asi do práce, když by mohli a doposud to nikdo neudělal. Pojďme si projet několik změn.
které jsou platné od 1. ledna. Zvýšení minimální mzdy na 12 200 korun, což je chvályhodné. Adolfone, pokud to nechápeš, tak ta částka nevypovídá nic o tom, kolik je v drůbežárnách plat. Adolfone, takže... Jako... Takže oni poptávají na pracáku za 14 000, aby tam mohli nabrat cizince a přitom by tam, jak ten Babiš říká, on totiž říká, že tam mají nástup nějaký 22 nebo kolik, jo? Prostě teďka nevím kolik. Takže jako hele ty vole, jako my jsme ty kurvy na pokoji neměli a ta částka taky nesouhlasí. Sorry ty vole. Minimální mzda stoupla z pohledu občana nepochybně dobrá. Jako na tom není nic špatného, když jim dává nízký platy. Já bych to dělal úplně stejně, ale do prdele. Zpráva, ale jsme za Slovenskem, jsme za Polskem. Minimální mzda v Rakousku je 43 000 korun. Minimální mzda v Německu je 38 000 korun. Sice jsme ji zvedli, ale není to pořád ostudné? Tak určitě je toto nízké, samozřejmě je tam vliv kurz české koruny, která samozřejmě posílila, takže to má na to vliv, ale ta mzda je nízká, ale samozřejmě my musíme se na to podívat sektorové a tady ohledně ty minimální mzdy je potřeba skutečně mít schodu mezi zaměstnavatelskými svazy a odboráři. Ano, samozřejmě jiné je stát, kde vlastně... Pírsi, promiň Stigure, ale co čekáš, řekneš jsem hajzl a nabídám lidi za nízký plat? Ne, nevyjádřím se k tomu. Jo, prostě, jako to je ten problém, jo, to je ten problém, že jako někdy je zbytečný lhát, někdy stačí jenom prostě mlčet. A jako, jo, ale toto, jo, sorry, jako prostě, jako říkám, kdyby tady neběhal jak Šulin a neříkal, že všichni kradnou, tak já nemám problém s tím, s x věcma, jo, prostě, ale jako sorry, když celou tu kampaň postavil na tom, že všichni kradnou a je taky blbej podvodník, tak jako sorry, prostě sorry, že o tom mluvím. Není problém, ale zase v tom soukromém sektoru jde o to, aby některých, není každý Škoda Auto nebo Bosch, že mají průměr 40 000, jo, aby se nestalo, že někde to může mít existenční problémy vlastně pro tu firmu, ale... Hele, já už jsem to pochopil. Rybís, ty se díváš na YouTube a díváš se se zpožděním totiž. Já už jsem to pochopil, ty vole. Já už jsem to pochopil. Prostě. Rybís komentuje tak 20 minut zpátky, ty vole. A já myslím, že tam zda je nízká, že určitě poroste nahoru. Z hospod a barů měly mizet výherní automaty. No. Je to trochu pomalejší, než se plánovalo. Co tomu říkáte? Zrychlíte to? pane Zogu, ale vy byste měl říct, že já jsem byl první ministr financí, který zavedl zákon o hazardu. Vždyť u nás ten hazard vůbec neplatil daně do roku 2012. Takže má... Má pravdu? Ale zase na druhou stranu se to trošku od té holanové kliky, kdy oni chtěli ten hazard omezit, tak on se na to vysral a pořádně ho zdanil. Jo? A tady v tomhle asi nemám problém. Máme moderní, ano, snížili jsme o 20 000 automatů, zavedli jsme zákon, aby se nepodvádělo na internete, nepotvrdili se ty různé pomluvy, že my chceme blokovat nějaké weby. Ano, my jsme chtěli, aby ti zahraniční, kteří sídlí Gibraltar, Malta, nevím co, aby stejně měli licenci, aby platili daně, jak české firmy. Ano, takže já myslím, že jsme to zavedli, samozřejmě je potřeba to ještě více kontrolovat, ale ten efekt to má, protože ročně samozřejmě kvůli hazardu máme 300-350 sebevražd a ničí to celé rodiny a je to svinstvo zkrátka. Pane předsedo, nepopulární téma, nebo populární, záleží na úhlu pohledu. Policejní reforma. Minulém roce proběhla policejní reforma, která v zásadě spočívala v tom, že byl zrušen útvar na odhalování organizovaného zločinu a útvar na odhalování korupce a finanční
finanční kriminality a ty byly sloučeny do jednoho. My v jiném našem pořadu kauzy Jaromíra Soukupa odkrýváme pozadí tohoto kroku. Je to prapodivné, zdá se, že celá ta akce měla sloužit k tomu, aby byl z čela útvaru pro odhalování organizovaného zločinu odstraněn plukovník Šlachta, protože prostě nechtěl poslouchat, nechtěl hlásit, co vyšetřuje nebo nevyšetřujete. Plánujete nebo... Zdálo se mi to, nebo ten Soukup teďka řekl, nechtěl hlásit, co vyšetřujete nebo nevyšetřujete? Uvažujete o tom, že by ta reorganizace se zrušila? Že by byl navrácen ten stav, který byl? Ne, tak my... Vy jste byli jim velkým kritikem. No byl jsem, protože samozřejmě to nebylo v plánu a vlastně ČSSD nás udělala hlupáky a na poslední chvíli, i když mi to pan premiér slíbil před odletem do Číny, že se nic nestane, že se vrátí, že to budeme řešit, tak ano, má to byl velký problém pro naši koaliční vládu, bylo to velice nestandardní a v minulosti jsme měli FIPO, finanční policii, to taky zlikvidoval tehda bývalý ministr vnitra Langer, teďka pan Chovanec zlikvidoval ty útvary, no a je otázka, jakým způsobem máme bojovat proti korupci a je potřeba bojovat proti korupci politiků a samozřejmě těch různých podivných netransparentností v rámci té státní správy, které já jsem kritizoval například i na České poště nebo v zdravotnictví, tak stále to je a jde o to, jestli já neznám, jak ta policie dneska je ta struktura, ale samozřejmě ta reforma byl velký problém. No. A je pravda, že pan Šlachta, tak jak to interpretoval, byl ten, který vlastně neinformoval své nadřízené o tom, co se vyšetřuje a nevyšetřuje a měli jsme z toho velice špatný pocit. A pak to odskákal. No tak to je, no. Tak, to tak bývá. Bohužel, no. No, když se říká, nechoď Vašku z pány na let, znáte to. No, přídavky na děti, rodiny s dětmi, problematika rodin s dětmi. Hele, já to nebudu komentovat, jo, ale já jenom teda řeknu, že Komárek, což je taky jeden tady z té Šlachtovy party, takže už je nepravomocně odsouzený za to, že lhal ohledně té reorganizace, jo, takže asi tak. Jo, nedělám si žádný iluze, myslím si, že v té policii České republiky, tady v těchto elitních útvarech je to prohnilý proti prohnilým, takže asi tak. Na začátku roku stouply tedy přídavky na děti o 300 korun a sleva na první dítě o 150 korun. Dohromady je to zhruba 1800 korun, o které si rodiny s malými dětmi polepší. Je to dost? Není to jen kapka v moři? Co chcete udělat pro rodiny s dětmi? Ale tu daňovou slevu dávali třikrát na druhé a třetí dítě, asi byla chyba, že jsme to nedali hned na první, takže určitě to málo. My chceme skutečně jako řešit hlavně i problém bydlení. Dostupnost bydlení nejenom pro důchodce, ale i samozřejmě pro mladé lidi. My jsme chtěli určitě z té českomoravské záruční... Radek Litter napsal věc, ke které teda musím něco říct. Kdyby prolezly účty a finance dalším politikům, stejně jako Babišovi, tak najdou daleko větší prohřešky než u něho. Hele, člověče, já si myslím, že nemáš pravdu. Že... že on je prostě jiná liga. Jo, on je tady v tomto jiná liga. A teďka neříkám, že u dalších politiků by se něco nenašlo, určitě by se našlo, ale to jsou prostě řádově nějaký jiný věci. Jo, vem si, že třeba za Nečasovy vlády odešel Borec z vlády jenom proto, že 6 milionů ukryl před manželkou, že je vyvedl do nějaký jiný firmy a tak, jo. Nevím teďka přesně, jak to bylo, jo. Takže jako fakt si myslím, že on je synonymum pro tady tohle, jo. Ale zase říkám, jako OK, jo. Rozvoj banky, to je vlastně jediná banka, která je v nějakém normálním stavu, protože Česká exportní a IGAP nám sežrala z rozpočtu za této vlády 21 miliard, a to je dědictví těch bývalých vlád, tak určitě chceme dělat programy a chceme, aby ty mladí měli možnost
a chceme motivovat. Já jsem samozřejmě se často zamýšlel nad tím, že jaká je ta motivace vlastně zakládat rodiny pro mladé lidi, ale já myslím, že jde to dobrým směrem a my určitě budeme na to dělat, ale podpoříme to mladomanželské půjčky bezúročné a v rámci toho programu, čemu se robili, bychom chtěli vytvořit takový program, aby pro mladé lidi to bylo dostupné. O čem se ještě hodně diskutuje, je mýto. Rozšíření mýta o další 900 kilometrů silnic první třídy. A to my nechceme. No, on běží ten tender, který vypsalo ministerstvo dopravy a nyní se začínají ozývat starostové, hejtmani, že vlastně to rozšíření bude jenom kšeft pro tu firmu, která to bude provozovat a ve finále dopadne na ty místní. Jako Kapsch, lidi, Kapsch miluje ministra dopravy Ťoka. To je prostě, ten si myslím, že od nich dostal obrovský vánoční dárky, ty vole, protože to je miláček Kapsche, ty vole. Dopravce, pekaře, stavebníky, kteří prostě to budou muset platit a přenesou to do cen, že je to zbytečné. Je to zbytečné, já osobně jsem proti a samozřejmě my máme velký problém, to jsou samozřejmě silnice druhých a třetích tří, tam je obrovský deficit, tam chybí možná 90 miliard, ale to je obrovské dědictví. Jo, takže my jsme nedávno řešili, taky tady někdo vytvořil nějakou umělý skandál, že já mám nějaký problém. Naopak, já jsem řekl, ne, my chceme navyšovat platy řidičů, ano, ale to opatření, ty vlády, tam nebylo to B, tam nebylo to, kdo dá ty peníze. Řidiči autobusu, soukromých přeprav, no, v rámci krajů. Pokud si dobře pamatuju, řidiči autobusu mají teď 71 korun. Ano, a my jsme to navýšili. Na hodinu, my jsme to navýšili na 94, 50. A teď jsme to zase nějak zrušili, tak co si mají ty kuráci myslet? Ne, nezrušili jsme to, nezrušili jsme. My jsme to jednorázově. My jsme to jednorázově zaplatili jako stát a dohoda byla, že to budou platit kraje. A já jsem se tak domluvil se šéfkou asociace krajů, paní Vildumeco, byl u toho šéf odboru dopravců pan Pomajbík a jsme se domluvili hned na druhý den, kdy vzniklo to nedorozumění, protože já říkám, ne, my musíme, chybí 6 000 řidičů, ale musí někdo jít zkontrolovat, když dostali peníze ty soukromí přepravci, aby to těm řidičům i dali, protože byly případy, že oni jim to nedali, oni si to nechali. Takže kraj to musí odkontrolovat a je tam inspektorát práce. Takže teďka jsme se domluvili, zaplatí to kraje, my v rámci rozpočtu budeme hledat peníze. Tyhle, Skyvere, promiň, Skyvere napsal sorry, ale už mě to nebaví, Babiš není téma. Ty vole, jako já si myslím teda, že Babiš téma je. Jako. A prezidentský volby jsou menší téma než Babiš, ty vole, jako. Můj názor. Na opravy silnic druhých a třetích tříd a myslím si, že všichni budou spokojeni. A my podporujeme samozřejmě ty mzdy řidičů chybí a oni si zaslouží podstatně vyšší mzdy. Děkuji za odpověď. Pane předsedo, pane Babiši, Nerozumím tady těmhle tomu přerozdělování z těch krajů a jako tomu nerozumím. Teka v sobotu za 3 dny nás čeká první kolo prezidentské volby. Vy jste řekl, že svoji preferenci na prezidenta republiky řeknete den před volbami, neděláte s tím trochu zbytečné caviky, neřeknete nám to teď? No to jsem čekal. Neřeknu, protože jsem řekl, že to řeknu ve čtvrtek, no. Fakt. No dobře. Vy jste řekl, že svého kandidáta hnutí ANO jste nepostavili, protože jste na to nějak trochu zapomněli. Nezapomněli jsme. Nebo nestihli jste to? Ale nebyl zájem. Nebyl zájem? Nebyl. A tak kdybyste řekli, on by se určitě někdo přihlásil. Ale nepřihlásil, to musíte odpracovat. Dobře, že Babiš řekne, to bude prezident. A co ty lidi, oni si volí podle sebe, ne podle Babiše, oni kašlou na Babiše, každý má svůj rozum. Myslíte vaši členové? Nemyslím občané této země. To jo, ale taky řekněte. Nebo i těch 1,5 miliona voličů, kteří nás volili. Jsem rád, že řekl, že ti občané, jako, že ještě jako tak to drží, to je dobře. Neznamená, že když Babiš teďka řekne, volte někoho, že já se k tomu vyjádřím samozřejmě. Já jsem to chápu. Na rozdíl od jiných, kteří se nevyjádřili, takže žádná politická strana nemá kandidáta. Lidé se rozhodnou sami, to nepochybně, no. Ale mě by to přesto zajímalo. Kdybyste
Kdybyste jmenovali svého kandidáta, bylo by jich pořád 9 nebo by bylo o jednoho víc? To znamená, kdybyste vaše mínění, vaše doporučení Andreje Babiše, kdybyste tehdy nominovali svého kandidáta, trefili byste se do některých z těch, který tam teď jsou, nebo by tam byl ještě jeden? Nerozumím, jak jmenovali, jako nějakého nového? No, kdybyste stihli tu lhůtu, kdy se mohli Ježíš, kandidáti... Ježíš, pane redaktore, kdybych byl moudrý, ale bych nikdy nelez do politiky, jo, takže to jsou takové politiky, já nevím, ne, já si myslím, že je to na stole, je tam 9 kandidátů, já jsem se divil, že tam přišli některý kandidáti, který vypadá to tak, že mají strašně moc peněz, když si byli symbolem ne úplně ideálních premiérů, ale dobře, tak lidi zapomínají, tak možná by si měli občerstvit. To, co mě zaujalo, že někteří ty kandidáti jaksi podezřele často mění názor na to, jak jestli by jmenovali předsedou vlády, tedy člověka obviněného. No, každý mluví o Babišovi a zase jsme o Olafu a třeba pan každý se k tomu vyjadřuje. No. No, ale oni teď už ty hlavní kandidáti, pan Drahoš, pan Horáček a pan Topolánek, už nejsou tak kategoričtí, jak říkali, že by vás nikdy nejmenovali předsedou vlády. Tím, jak se blíží ty volby, tak už tak kategoričtí. Já to moc nesleduju teda. Jako my tam máme na vládě co dělat, takže... To já docela jo. Já vám dám takový test. Poznáte, který kandidát to říkal? Nebo kterého kandidáta to charakterizuje? Je zásadně proti referendu o vystoupení ten kandidát z Evropské unie. Zároveň je pro přijetí eura. Zastává se skutečných uprchlíků, které by přijímal. Názory na jmenování premiérem člověka obviněného z trestného činu se mu rychle mění. V srpnu by ho klidně jmenoval, v polovině září už nikoliv. Podporuje EET s výjimkou jejího zavedení u trhovců a drobných podnikatelů. Sankce vůči Rusku by nerušil. Víte, který kandidát by to byl? To fakt, já teda ani možno neznám všechny ty kandidáty. Ten vás pochválil, že EET je dobré. Ne, já znám pana prezidenta samozřejmě, znám pana Drahoše, znám pana Horáčka. Tohle byl pan Drahoš. Pan Drahoš, Charakteristika dalšího kandidáta. Neodmítá referendum o Evropské unii, hlasoval by pro setrvání v unii. Je spíše pro euro, souhlasí s adopcí dětí homosexuálními páry, je pro zákaz kouření v restauracích, souhlasí s protiruskými sankcemi, odmítá uprchlické kvóty, ale není proti přijetí skutečných uprchlíků. Horáček, říkaj Horáček. Je to správně. Dobrý. No, a poslední. Prosazuje intenzivní spolupráci uvnitř Evropské unie a NATO, chce přezkoumat amnestii prezidenta Václava Klause. O přijetí eura má rozhodnout vláda. Nepodporuje obecné referendum Hilše? A nejmenoval by premiérem trestně stíhaného člověka. Pavel Fischer. No. Tak to se omlouvám, ale... Byl to poslední, co jsme stihli, zase nás předuší reklamní přestávka. Pozor, nástěnka. Dnes do studia přijal pozvání předseda vlády České republiky Andrej Babiš. Pane předsedo, závěrečná otázka k tématu volba prezidenta. Představte si, že je rok 2023 a vy kandidujete na prezidenta republiky. Je vám... Hele, já to musím přerušit, protože fuck my ass, please, napsal, já jsem taky pro adopci dětí homosexuálama. Proč ne? Sorry, ale mě to pobavilo. Ve spojení s tím Nikem, jo, prostě v pohodě, jo, jdeme dál, jo. Ta představa příjemná? Ne, to není pro mě, já jsem manažer, já řídím, rozhoduju a pan prezident hlavně reprezentuje, je to samozřejmě od doby Tomáše Garrigua Masaryka, je to samozřejmě pro náš národ velice důležitý vlastně funkce a já bych se na to nehodil, no. A je to hlavně omluvení a samozřejmě náš pan prezident mluví skvěle a já mluvím blbě, takže já pro mě to není. Já jsem spíš na ty SMSky a to řízení a tohle. A taky vydělávání peněz pro stát, ne, to jsem taky jako ukázal, jak ministr financí, že jsem znížil dluh a přebytek. Zase jsme měli, téměř na nule jsme byli s rozpočtem, takže skvělé výsledky. To je pravda. V duelu Jaromíra Soukupa byla ministryně financí Schillerová a ta říkala, že kdybychom nezapočítali
platby do Evropské komise, tedy Evropské unie, kdy v loňském roce jsme zaplatili více, než jsme dostali, tak bychom měli zhruba pouze miliardu korun deficitu, což v těch makročístech, v těch obrovských numerech je skoro, skoro nula. No jo, ale víte, co jsem si našel? Že v roce 2001 jste v show Jana Krause na televizi, 2011, pardon, ne 2001, řekl, že nikdy nebudete politikem. On tedy ten pan Krause říká, že mu prý nesahám ani pokotníky a že mu nejsem roven a tak dále. Ale přesto, kdyby se stalo to, že... To je narcis jako prase, tyhle. V naší show jste řekl, že prezidentem nikdy nebudete a kandidovat nebudete a pak se to ukázalo, tak by to bylo dobrý pro nás tedy. Nebudete. Ne, to není pro nás. Já jsem to, to je pravda, že jsem to řekl, pana Krause, ale to bylo v čase, kdy jsem hledal někoho pro to hnutí a jsem oslovoval. Já se musím podívat, hele, Stodinko, díky za ty 333 stříbrných stříkaček, stříkal přes 333 stříbrných střech. Díky moc i díky takovýmhle donatům je tenhle stream takový, jaký je a plní se sklenička, což je hrozně důležitý. Jedeme dál. Různé lidi, pana Janečka z toho protikorupčního a další pana Jana a řekl jsem, pojďte, no jo, tady ale je projekt. Jak to bývá. Teď by všichni přišli, protože jste vítěz, tehdy to moc nevěřili. No ne, já jsem nikoho nenašel, no tak co jsem mohl dělat, už jsem v tom zůstal. No nic, pane předsedo, vy jste na první zahraniční cestě jako premiér České republiky byl na Slovensku. Já mám několik otázek. V Bruselu jsem, no ty oficiálně, v Bruselu, ano, ale byl jsem v Bruselu, no. Dokonce slovenský premiér Ficový... Neříkejte to. No, já jsem vás, český premiér, vás, mluvím česky, jsem, jo, takže... No ale prý vás vítal, vítej doma. Jo, tak je, jasně, ale kdyby, vám kdyby vzpět, někdo že si kopete to řek, za nás. Tak no, ale já jsem si připravil svoji legendární tabuli. Michal Horáček mě dokonce... Jako prostě, jako fakt si dobudu představit, jak ten Babiš přijede za tím Ficem, ne, na to Slovensko a to jsme to s těmi čehuňmi vyjebali, čo? Horáček. Michal Horáček mě nazval malým nástěnkářem. A já jsem tím potěšen. Já jsem se určitě neurazil. Ale mám několik velmi nekonfliktních věcí. Já jsem si tady připravil rád přijedu, hlavně ať mě nezve. To je tedy škála. Kam byste rád jel a kam byste tedy rád nejel, hlavně ať vás nezvou jako prezidenta. A připravil jsem si několik světových států. Premiéra. A chci vědět vlastně základní otázky zahraničně politické. Koho máte rád, kam byste rád jel? Donald Trump. Pokud by vás pozval Donald Trump. Rád přijedu, hlavně ať mě nezve. Nemusí to být úplně vlevo vpravo, může to být uprostřed, jak chcete. No určitě bych jel. No. Donald Trump, rád přijedu. Syrský prezident Bashar Assad. No tak to určitě ne, teda nevím. Tak ale ono to možno... Ty ale zase jako, tak jako máš tam kámoši, ne, ty vole, jako Sýrie, to je jak Maroko, ty vole. Ty jejich fosfáty, ne, ty vole? Má souvis, ale ne. Jo. Určitě, ten hlavně ne, ať mě nezve. Určitě ne. Hlavně ať mě nezve. Ale... Syrského premiéra rádi nemáme. A můj oblíbenec Kim. Severokorejský ne, diktátor Kim. Pro nás samozřejmě Korea je jako strategický partner, myslím tím Jižní Koreu nebo Koreu, takže s tímto pánem určitě nechceme mít nic společného. A když jsme u toho, oni se s americkým prezidentem přetahují, kdo má větší tlačítko, tedy jaderné tlačítko. Máme se ho bát, myslíte? Nebo jen tak říct, zbraně má? Já myslím, že ne, že on spíš blafuje, takže... A to je pro ty velké... Čínský prezident Xi Jinping. Určitě, já jsem s panem prezidentem za účastí našeho prezidenta jednal a určitě bych mu zopakoval, že stále dovážíme 10x víc Číny, než vyvážíme a že bychom chtěli vyvážet stejně, jak oni k nám dovážejí, takže aby se víc snažil. Ale Číňané investují
No, investují. Jasně, investují, ano. Naší televizi jsou akcionáři a my je máme rádi. Určitě je pozitivní, že sem chodí, nevím, teďka myslím, že přišlo až 400 tisíc čínských turistů. Otevřeli jsme ty linky, letecké spojení, to je jako super, ale ta obchodní bilance je stále špatná, no. Mm-hmm. Takže když vás pozve, zařadí se vedle pana Trumpa? Ne, určitě, tak to, tak ale pochybuju, že by mě zval, ale já říkám, že já chci v té Evropě řešit problémy hlavně. A když jsme u toho, byla spousta diskuzí o pozvání Dalaj Lámy. Wow! A nebo pozval byste Dalaj Lámu vy? Ne, tak my jsme měli tady ten případ, když tady byl Dalaj Láma. Já jsem tehda komunikoval s panem Hermanem, já chápu, že to je jeho favorit. Já jsem tehda řekl, že já bych radši toho Michaela Bloomberga, takže jsme z každý z jiného světa, no, takže já... Takže tak někde tady spíš, radši, aby vás spíš, nezval? Pokud tu zahraniční politiku, tak určitě ji chci dělat pragmaticky a Evropa je důležitá. No. Ruský prezident Putin, pokud by vás pozval... Ne, můžu k tomu něco určitě říct? No, tak já bych to udělal takhle. To je vaše nástěnka. Ne, takže pokud já bych byl za tu Evropu, tak já bych pozval tyhle dva pány, jo, aby jsme společně řešili to teritorium tohoto pána. Uprchlíku. A pokud tenhle pán se bude chovat doma slušně a uděláme Marshallův plán rekonstrukce celé Sýrie a 20 milionů lidí se vrátí domů, všichni ty, kteří čekají v těch uprchlických táborech, v Jordánsku, v Libanoně. To je řešení naší migrační krizi. A stejné, samozřejmě potřebujeme vyřešit tu Libii. Takže je škoda, že když pan prezident Trump letěl do Varšavy nad námi, že teda nepřistal na Ruzině aspoň na 30 minut, když už teda měl první českou manželku, tak mohl jako se stavit na kafe. Hele, něco vám řeknu. To bylo dobrý. To bylo dobrý. To bylo prostě dobrý. Jo, jako oceňuju. Fakt, bez nějaký legrandy, bez nějaký srandy. Tady tohle, jako jasně, bylo to na televizi Barrandov, jasně, bylo to funny, ale OK, oceňuju. To je jako jedna asi z prvních myšlenek, co jsem slyšel, co se týče zahraniční politiky, a jako OK, Rusko, Spojené státy by se měly dát dohromady a něco dělat s problémem Sýrie. Jo, jako za mě jako dobrý, za mě fakt dobrý. Jo, prostě dobrý. Samozřejmě, když jsme měli reset, takže my máme zájem, co aby byl mír, aby se komunikovalo a Evropa, samozřejmě, kdo mluví za tu Evropu s nimi, kdo s nimi pojede na kafe? Stále se čeká na nějaké volby, teďka se čeká na další vládu a stále koaliční vlády a ta Evropa musí si vyřešit tu migraci. A to řešení migraci je boj proti pašerákům v Libii, který vydělávají ročně 6 miliard euro. A já stále o tom mluvím. Ne kvóty. Proč nás žalujete? Tohle řešte. Jasná, my jsme dali. Jasná odpověď je no, ne kvótám a pomoc zemích, odkud ano, ty lidé ale vytázejí. Turecko je v NATO. Jo, a přednedávnem teda vlastně tam byl nějaký incident, no ale dneska zase pan prezident Putin s tím Erdoganem mají ty vztahy. Jo? Ne, fakt Moruga píše, Tón Babiš umí říkat, pěkný věci ne, tohle opravdu za mě v pohodě a OK, fakt OK. A my jsme trošku zaspali tu Sýrii, ne? On je tam aktivní a pan Trump ten se hlavně stará o Ameriku, ale my potřebujeme, jsme spojenci s ním, tak to je náš problém. Sýrie, Líbie, to je zastavení migrace, to je pomoc tým lidem tam, jo? A toto by měla Evropa dělat. A když volal Henry Kissinger a ptá se, a koho mám zavolat do té Evropy, jo? O tom to je, ale já se snažím a na té Evropské radě si myslím, že je důležité spolupráce V4, můžeme získávat další spojenci a to chci dělat, přesvědčovat vlastně
předsedy vlád Evropské unie, že aby jsme to řešili aktivně, protože kvóty je nesmysl. A pokud někdo, švédský premiér, říkal na Evropské radě, že no, když nepojete na to, tak vás přehlasím, říkal, to je cesta do pokel, vy to rozmlátíte, tu Evropskou unii. Uvědomte si konečně, co se tady děje. Jasná odpověď. Mimo jiné, téma migrantů lidi velmi zajímá. V našich průzkumech se objevují pravidelně jako největší společenský problém. A je pravda, že tady mnoho migrantů nemáme, ale lidé to zajímá. Lidé se obávají, sledují média, co se děje v Německu, co se děje v Rakousku, co se děje ve Francii. A je dobré, že náš premiér má tedy jasný názor. A teď jeden jediný dotaz, prosím. Jste daleko, zeptám se pána. Dobrý večer, pane Babiši, já mám na vás otázku, co si myslíte o zákazu kouření v hospodách? No, tak samozřejmě já v rámci voleb jsem navštívil x hospod a skutečně tam, kde chodí lidi jenom na pivo, a byli zvyklí vlastně tu cigaretku s tím pivem na tom venkově, že je to úplně jiné, jak tam, kde je to jídlo. Takže možná bychom se měli k tomu vrátit a vlastně mimo jiné, o tom popovídat, mimo jiné, jestli to bylo přijato správně nebo ne. Já si myslím, že tím hospodským víc a lidem vadilo ten zákaz kouření než EET. Aspoň to byly moje zkušenosti. Mimo jiné, kombinace zákazu a kouření prý donutila 3000 hospodských zavřít. A ty malé hospody jsou samozřejmě... Jasně, ale problém je, že až v praxi se potom ukazuje ten dopad, že se nedá všechno jasně, jako domyslet, ale stejně to bylo... Ale dal jste signál, že jste připraven to případně zvážit. Ne, určitě měli bychom znovu o tom se bavit a vnímat to specifikum venkova, ty hospody, kde skutečně lidi chodí jenom na pivo a na tu cigaretku. No. A to bylo vše, co mohlo v dnešní aréně padnout. Děkuji premiéru České republiky Andreji Babišovi za skvělý přístup a jeho odpovědi. Diváky jste tady natchnul. Děkuji vám, pane premiére. Děkuji vám tady ve ateliéru číslo 2 Barrandovských studií a děkuji za pozornost i vám, vážení diváci televize Barrandov. A těším se na arénu Jaromíra Soukupa příští úterý, tentokrát s Jiřím Drahošem a Michalem Horáčkem. Takže bude živo. Tak, to byla aréna Jaromíra Soukupa, hele lidi, a je to takový jako zajímavý formát. Je to zajímavý formát, prostě aspoň něco jsme se dozvěděli. Hele, jste chytří, názor si udělíte sami. Tak jo, dáme si znělku.